Takže máme tu ďalšiu nedeľu a to znamená ďalšie rozkecáno. Zdraví ťa Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj, ahoj. Takže dneska tu máme opäť neskutočne veľa tém, ale fakt, že veľa. Máme tu Buffona, máme tu niečo o UEFA, o Infantinovi, o Chamesovi, Pogba, Totti, Čech, Juventus, Mata, Luis Enrique, Mourinho, Platini, Afelite, Ceballos, no strašne toho je veľa. Neskutočne veľa otázok, čiže môžeme rovno začať. Prvá téma. Buffon chce mať jasno do 10 dní. No, a bude mít jasno? No, to je otázka. Hele, každopádně tam je asi základ, že on odchází z té Paříže, že jo? Tam řekl, že hledá emoce. Což, tak dostal tu smlouvu, to je asi podstatný říct, že v Paříži tu smlouvu dostal. No, on nechcel podpísat vlastně. Tak, ale on ji odmít. Nevím, já bych ho rád viděl zpátky v italské lize. V nějakém týmu, třeba v Parmě. Mhm. Víš, kde ne úplně, že začínal, ale prostě chytal tam. A já si myslím, že tam by to bylo mega zajímavý, no. A oni šli za posledné 4 roky 4x hore. To nevím, či víš, ale oni byli zo série D, byli preradení do, ako, no, zo série A do série D a išli vlastně do C-čka, do B-čka a teraz hráli v A-čku a skončili nějaký 10, čiže progres neskutočný. Hustý, tak to je extrém. Alebo 13 skončili asi, to, ale to je jedno, prostě no, udržali se. Čiže oni ako brutálne idú hore. To je veľký masakr, no. Ty flejt takhle brutálne nahoru. Každým rokom šli hore. Také postupy jako, a taky si udrželi ty hráče, víš? Mě zajímalo ty hráči, kteří hráli v Dčku, tak jestli hrajou teďka i... Tak to som už nesledoval. Ale, no jasný, ale ne, to je jenom tak, že by mě to zajímalo. Ale akože mali brutálny akože tento nárast. Mm-hmm. Takže to se týče Buffona, já bych asi rád ho viděl tam. Myslím si, že je to takový asi nejpříjemnější a zároveň nejpřirozenější i pro něj. Určitě. Byl tam od mladého věku. Pozerám tu, že od 10. roku tam byl 4 roky ještě v akademii a potom išel do Ačka a byl tam 6 rokov, čiže. Yes. A to je přesně, že by se uzavřel celý ten kruh. Tak, tak. Ten krok zpětně, ten krok do Paříže byla chyba zpětně. No, když si to vezmeš, že tam ostal iba rok, odchytal tam nějakých 20 zápasů, tak v lize. Právě. Zpětně jako jo, ale já v tu dobu myslím, že jsem ten přestup hodnotil tak nějak 50-50, nebo možná i trošku kladně, i když nevím, jestli jsem, nepamatuju se, jak jsem ten přestup hodnotil, ale nemyslím si, že v tu dobu bych jsem ten přestup nějak úplně extra kritizoval, když šel do Paříže, ale takhle zpětně, když fakt po tom roce odešel, tak to moc smysl nedává. Já jsem čekal, že tam zůstane klidně 2-3 roky, víš. Veď právě, že to vůbec smysl nedává teraz. Ale ten rok to byl fakt fail, jako to, že vyhrál francouzskou ligu, to asi ho úplně nevytrhne v té kariéře. Tak by vyhrál taliansku. No tak, no, vyhrál by talianskou. A hlavně v tom Juventusu by mohl furt dál zůstávat, že jo. Takže je to možná škoda, ale na druhou stranu prostě žádný příběh není dokonalej. Ani ten Gigiho. A teďka si myslím, že by to mohl zachránit tím působením v Parmě. A nebo, co mě napadlo, tak mě ještě napadla Atalanta, která jde do Ligy mistrů. A mají teďka brutální progres jako výkonnostní. Takže vlastně nevím, kdo... Pojí o takého klubu. Nevím, kdo... No a proč myslíš, že ne? Nevím, pro mě to bude buď iba Parma, Juventus, alebo konec kariéry. A tak Juventus to určitě nebude, že jo, to je blbost. Tam jako s Česným měl fantastickou sezonu a byla by blbost ho měnit teďka. Já tomu stále ještě nějak věřím, že aj do Juventusu může jít. Jako takhle, teoreticky může jít do Juventusu, ale nevěřím tomu, že už bude dělat jiný. Ale nevěřím tomu, že to bude nějaký jiný klub, že to bude Atalanta nebo něco také. Ta Parma dává smysl. Jo, Parma dává smysl, ale za mě by i ta Atalanta dávala smysl, protože je to pořád malý klub a není to žádný konkurent Juventusu, není to rival, nic takového, ale zároveň hrajou ještě i tu Ligu mistrů, takže myslím si, že tomu italskému fotbalu by ještě Gigi tímhle způsobem mohl pomoct, no. To ano. Ale Parma je asi i z mýho pohledu jako ta ideální destinace. Určitě. Další téma. Jdeš ty? UEFA obdržela 4,5 milionu žádostí o vstupenku na Euro 2020. Posílal si taky svou žádost? A ne.
Ale pôjdem tam. Ze 190 zemí. Ja som bol aj pred 4 rokmi na Euro inak. Bolo to super. Na Euro Ačka? No jasné. No bol som na 21-tke, ale bol som aj na Ačku. V Lille vo Francúzsku. Slovensko, Rusko. A jaké to bolo? Hukot. Hukot. Neskutočný, ale nevážne. To bolo super. To bolo mega. Věřím, ja som na mistrovství Európy som třeba nikdy nebol, takže... Ale môže byť fajn zážitok. Taká atmosféra, čo som tam zažil, som nezažil asi ani na Lige majstrov na Manchestri, ani na Lige proste. To bolo neskutočné. Fakt? No jasné, veď to bolo... Ten štadión v Lille mal nejakých 50 tisíc, trepne, mal 55. Ono tak bolo tak na dve polky. Jedna polka boli Rusi, druhá polka boli Slováci. No a si ver, že jedna celá polka štadiónu bola Slováci, ja som bol úplne za bránkou, v kotli, vieš, bubny, vlajky, všetko. Tak to... To bol masaker. To bol. Ale tak v tom prípade to mieli skvěle rozdelený, že takhle púl na polku stadionu, to je paráda. Vôbec to nebolo také, že Rus bol vedľa mňa, alebo tak, ono tak bolo tak lokalizované proste a ja som bol v tom, to je skvělý, a ja som bol v tom kotli a tam sa fandilo. Na moju bránku 3 góly padli. Ak ste nevideli Hamšíkov gól proti Rusku, pozrite si ho, asi krajší gól som za slovenskú repre nikdy nevidel. Bolo to asi... Vybiehol si pak na hřiště? Nie, nebehol som, ale taký bordel sme tam urobili, že až nevážne, taký gól, a ty si ho asi nevidel, ale ne, taký gól, čo tam dal Hamšík, taký vinkel, to si nežral proste. Tak to sa podívam schválne, som zdravý. Neskutočný. Pozeráš teraz? Ne, potom, že sa podívam, víš, ne? Ale akože odporúčam vážne, lebo to bol neskutočný. A teoreticky môžu sa... No, pozri, môžeš to komentovať nejako. Daj si Hamšík gól versus Russia 2016 euro. Hamšík, jo, sorry. Z rohu? No. A v pohode docela, no. Krásny gol. Ale počkej, ne, ja som tým měl hrozně debilný záběr. Ono, jak to je točený, prostě nějaký, víš, z tribuny. Aha, tak to. Ale jo, teď už mám lepší. To počkej, to bylo od tyčky, ale. No, to byl prostě taký vinkel, ak taký, že tyčka vinkel, víš, prostě úplně to tam tak padlo, tak do tej. No, takže tyč gol, žádný vinkel. No, bol to vinkel. Nebyl to žádný vinkel, prostě tyč gol. To nebyla tyč. Jo, byla to tyč. Ako bolo tam aj tyč, ale on tak padlo to do vinkla to tam. Ne, normálne od tyčky a potom do brány. Vôbec nie. Tak si pôjdeš si to pustiť, pôjdeš si to pustiť. No však ja som si to pustil, ja som to videl veľakrát ten gol. No, tak od tyčky to šlo. Ty vole, chceš poslať skrý? Bol to krásny gol. Počkej, jo. Chceš poslať skrý? Jo, pretože toto není možné, vole. To je normálně čistá tyčka, prostě. Počkej, teď každej. No, od tyčky a potom na druhou stranu. Ne. Ale pozri, jak to hore pěkně šlo. Krásný gol prostě. No, ale od tyčky, jo? Však to bylo krásný. Tam tyčka, no ale. No? Do vinkla. To, vinkl to je, když ti to spadne do šibenice, vole. Toto do šibenice absolutně nespadlo, to šlo od tyčky a do boční sítě druhé strany bránky. Ale těsně pod brvno. No dobrý, ale to nic nemění na tom, že to nebyl vinkl. Ale to krásný gol. No ty vole, takže mám pravdu. Dobré. No schválně podívejte se na ten gol a napište mi, jestli tohle byl vinkl nebo tyč gol. Však bylo tam tyč, ale bylo to prostě taky do vinkla, hore to prostě letělo, víš. Ty vole, no. Ale dobrý, ale když jsi mi řekl, letělo to do vinkla a byl to tyč gol, tak nic neřeknu, ale ty jsi mi řekl, dal krásný vinkl. Ah, dobré, no. No. Takže... Byl to hukot, každopádně aj tak. Byl to hukot, ty vole. Velký hukot. Ale jel bych tyho se podívat na mistrovství. No, ako bolo to super a ti vám, že ešte to sme tak celkom dobre vychytali, že vlastne skončil na zápas, išli sme do metra, išli sme na stanicu a pri stanici bola fanzóna. A v ten deň hrálo, myslím, Alba, neviem, či Švajčiari, alebo niekto taký tam ešte, kto tam hral, neviem, nič zaujímavé proste, ale proste večer hrali, myslím, Albánsko bolo na mestrovstvá Európy?
Asi tam vtedy bolo Albánsko, lebo niečo také. A bolo tam Albánsko. No. A hrali s Francúzmi, čiže s domácimi. V tej fanzóne, no. Vieš, čo to bolo, aká atmosféra. Ty kokso. Jo. Proste tam sa len spievalo v kuse iba ale leble, vieš, a všetko možné, hymna. A tam otáčali vtedy na 2-1, myslím. Pajet dával gól. Mm. No ale tam, keď dal na 2-1, tak toľko piva, čo som schytal do papule. Všetci vyskočili, pivo hore. Bordel neskutočný, no, svetlice. Masaker. Úplne super to bolo. Že euro je paráda. Hlavne keď tam je tvoja krajina, alebo vychytáš, ako som vychytal ja ten zápas, nejaký ten domáci. A kľudne vo fanzóne, ale to úplne stačí. Jo, ty vole, to bych sa klidne šel. Ja si myslím, že by to bolo mega zajímavý, až to. A že kde teďka bude mistrovství, teďka by mělo být Evropy příští rok, ne? No hej, ale teraz to bude po všetkých krajinách. Aha, tak to je mega trapný. Teraz to není tak, že je to v jednom, ale je to na viacerých štadionoch. Mra vymýšlí kokotiny zase, ty vole. No. A finále myslím na Wembley, aj semifinále. No. Ne, pičo, ale to úplne stratí tú atmosféru, víš, že je to v tej zemi jedný. No, mne sa to tiež tak viac páči, keď to je v jednej, alebo keď dva menšie štáty to usporadovajú, vieš. Mm-hmm. Pozerám, že 12 štadionov to je, čiže 12 ihrisk. Čiže hraje sa v Azerbajdžáne, klasika. No. Som zdravý, jestli tam Miky ho pustí. No, v Bielorusku, Belgicku, Bulharsku, Dánsku. Hej, a vem si, co když Arménie postupí na mistrovství Evropy? Tak jako nenastoupí, jo, v tom Azerbajdžánu třeba. No, nedají do tej skupiny, nevylosujú to. Jo, takže pojebou los. Hej, teďka jinak dneska jsem si kupoval, nebo chci si koupit knížku, že FIFA pád, něco takového. Jakoby je to o korupci ve fotbale. Mhm. Tak jsem zvědavý, co se tam dočtu. Je to prej o Blatterovi a těchto lidech a že nějaký týpek, nějaký novinář z Anglie to jakoby střádal ty informace jako několik let. Tak jsem na to zvědavý. Našel jsem recenzi na tu knížku jako hodně dobrou recenzi. Tak jsem mega zvědavý. Klidně mi napište do komentářů, kdo jste třeba tuhle knížku četli, tak jsem na to zvědavý. Já jsem teďka dlouho právě nic nečet. A dneska víš, říkám, že ty vole, chci si koupit prostě nějakou knížku, abych si něco četl. A jsem mega zvědavý na tohle, no. Ale ještě jedna věc. Hele, třeba jestli je tady někdo, kdo čte takový ty starší knížky, jakože ten Šindelář, Denislo, Duncan Edwards a podobný, tak jestli víte, kde se to dá koupit v češtině, tak mi to napište prosím na Instagram, protože já jsem dneska třeba hledal knížky, víš, jsem našel jsem recenze na Denislo a na George Besta a takto. Niektoré v češtině nekupíš ani. No právě. Právě protože jsem je nenašel v češtině, no, tyhle vůbec. Nenájdeš, no. Což jako je takový. No, pozerám ty stadiony, že kde se všade bude hrát ještě, odbočím. Tak je tu. V Bilbao se bude hrát skupina 6 a 8 finále. V Glasgowe skupina 8 finále. V Rusku, v Rumunsku se bude hrát, v Írsku, v Holandsku, to je taká celkom priateľná destinácia, skupina a 8 finále. V Maďarsku, to je tiež taká celkom priateľná destinácia, skupina a 8 finále. To jo, ale jel bys takhle třeba, ja neviem, pro mňa to trošku jakoby strácí, strácí víš takovou tu příchuť toho mistrovství Evropy, jak je to po celém světě, nebo po celé Evropě, tak víš, že to nebudú tam prostě podľa mňa taký emoce. No ale vieš, keď tam prídeš nejaký deň a v ten deň sa tam budú hrať možno dva zápasy na tom štadióne. Tak to asi bude nejakým spôsobom suplovať, ale stejne to asi nebude stejné. No tak nebude to asi také, no. Víš, nežije tým celá zemne, ako když si byl třeba v tej Francii. No to určite nie. Ale ja som to dobre vychytal, že som ešte mal tam ten zápas toho Francúzska, vieš, to bolo fajn. No jasne. Ale celkové, víš, máš to takový, že proste ten měsíc, to žije ta země, celá země žije fotbalem. No. Tak to je také ako zvláštne, mi sa to tiež nepáči, no. Škoda, no. Ale každopádne stejne bych asi jel na nejakej, co tady bude poblíž, tak by to možná bolo fajn. No tak napríklad do Nemecka, vieš, autom, to je... No jasný, to je úplne. A máš tam skupinu a štvrťfinále, vieš, čiže vychytáš. Jo. Tak Nemecko je úplne v pohode, to je hodne ako jednoduchý, no. Proste vemeš auto, jedeš. No. Neřešíš. OK. Poďme asi ďalej.
poď dál, no. James Rodriguez je blízko odchodu do Neapole. Tam ešte doplním, že vlastne ten De Laurentiis povedal, že James je hráč, ktorý nie je úplne akože 100% pre Neapol, ale Ancelotti ho chce, Ancelotti s ním pracoval a že nepochybuje o jeho kvalitách. No ale že to proste není hráč do Neapolu. Ale že chce... A kto to říkal? De Laurentiis. To je ten prezident. On povedal vlastne, že James není typologický hráč pre Neapol, ale že Ancelotti ho chce a že mu chcú splniť jeho želanie. Čiže sa pokúsia Chamesa získať. Co to znamená, že typologicky není vhodný pro Neapol? On to akože nepovedal, ale že proste není to hráč, ktorý asi nejak zapadá do filozofie toho klubu. To by mne zajímalo, v čom tam nezapadá. To neviem, to sa nevyjadril, ale tak to povedal, že proste není to proste ich hráč. Chápu, ale jenom, víš, jako, jak ti prezident může říct, že do něčeho nezapadá, když to trenér vybírá. Víš, neřeknu, že... A takhle, a kdyby, neřeknu, kdyby Neapol třeba nebral hráče z Reálu, ale oni už tam měli. Víš co, je tam Cajon tam pořád je, Albiol tam je, Higuain tam přišel z Reálu. Tak hej, ale ten De Laurentiis sa do toho Neapolu tam dosť akože staral, nie len taký, že napíšu na papierik a on to kúpi, vieš, on to dosť riadí. Ne, ja vím, že jo, ale jaký je teda rozdíl mezi ním a Higuainem? Že se tam nehodí. To víš, jako jediný důvod, proč by mi to nedávalo smysl, tak je to, nebo proč bych nějakým způsobem akceptoval to vyjádření prezidenta Neapole, tak by to bylo z toho pohledu, že nechtějí tam hvězdy. No, že nějaké víš, predražené jako, hvězdy, nějakých hlavičkárov z velikých klubů, alebo něco také. Tak. Ale prostě Higuain, Cajon, Albiol byli hlavičkáři v Reálu a minimálně Higuain byl velká hvězda. Mhm. Neviem. Víš, takže z tohohle pohľadu to nedáva smysl. Mm, ale niečím im tam zrejme nezapadá, no neviem čím nezapadá. Mm. Každopádne pro Neapol to bola skvělá posila, vynikající. Myslím si, že ako... Ako si myslíš, že by hrali? Že by prešli na 4-2-3-1? Hral by na 10? Ne, 4-3-3. Teď on hrál, pod Ancelottim hrál ve 4-3-3 James a zažil tú nejlepší sezónu. A v útoku by bol kto? Milik? To je jedno, Milik nebo Mertens. Ale iba jeden z dvojice, hej? No jasný, jenom jeden z nich, no. Tak teďka taky hraje jenom jeden většinou. A většinou on tam hraje totiž, jako hraje Milik, Mertens, Insigne, tyhle tři a z těchto tří většinou hrajou dva. Oni hrajou 4-4-1, 4-4-1-1. Tak no. Takže vždycky Mertens nebo Insigne jsou jakoby na tom staženým a Milik většinou je v útoku. Takže většinou jako tímhle způsobem to hraje Ancelotti. Mně je asi blížší spíš Mertens než Milik, ale... Ale Milik je mladší, dává veľa gólov, treba povedať. Tak. Já si myslím, že Milik už bude útočník číslo 1. Asi jo. James bude a právě... pod nimi. No a James by mohl být víš s tím, s Alanem. Alanem v záloze a... Kdo na tý defenzivní? Tak oni hrali 4-4... 1-1 s tým, že toho ľavého záložníka hral ten Ruiz, v strede hral Žilinský s Alanom a napravo hral Cajon. No práve, a teďka práve jestli ten Žilinský pravdepodobne ten Žilinský bude asi sedieť, pokud príde James, že on by měl nahradiť, ako by víš, že James by měl nahradiť jeho, že on je taký nejkreativnější tam. Mm-hmm. Takže to si myslím, že on bude sedieť. Ale ten Ruiz je taky jako dosť nevím, ja si myslím... Uvidíme, kdo teoreticky Alan by se mohl stáhnout na toho defenzivního, ale no, bude to jakoby ještě zajímavý, ale myslím si, že 4-3-3 je pro Neapol zajímavá varianta s tím, že Alan a James jsou jako 100%. Já si myslím, že společně... ten Rus je 100%. Velmi šikovný. Ale co on je za post, není taky jako dost ofenzivní? On hrál levého záložníka v té 4-4-2. No chápu, ale kdyby hrál ve 4-3-3, vlevo bude hrát Insigne. Tak krídlo by určitě nehrál, to nevěřím tomu. No právě. A kde jinde? Podle mě on by hrál, on by byl tak ideální na pozici Chamesa. Mm. Tak teoreticky spíš to vidím tak, že Žilinský, Alan a Chames spolu. Vpravo Mertens nebo Cajon. Vlevo Insigne a v útoku Milik. Mm. Alebo kľudne len Chames nahradí Mertensa na tom druhom útočníkovi a nič nezmení, vieš. A nebo to je, no to ale nenahradí, protože on víc hraje Insigne v tom útoku a Insigne ho nenechá sedět. Tak ako, to ma ešte tak napadlo, vieš, že nebude sa tam meniť Ruiz, ani Žilinský, ani nikto, chápu. Ale proste len sa vymení. A, ne,
tento. A nebo můžou hrát furt to 4-4-2 a jenom James bude zleva místo Ruize. Mm. Ale ku podle mě z té čtvorky tam má nejslabší pozici Callejón. Ten no to jo, akorát má výhodu, že je typologicky jiný než všichni ostatní. To je pravda, ale jakože neproduktivní a myslím si, že má to tam jakože najviac tak nahnuté. No. To je pravda, no. Ale otázka je, jestli oni, víš, jestli to bude chtít hrát se čtyřma klasicky středníma záložníky, no. Nebo ne klasicky, ale prostě takhle jinak, se čtyřma pomalýma hráčima, jestli to bude chtít hrát. No kdo ví, no. Takže... uvidíme v prvních zápasech. A uvidíme, já jsem na to zvědavý, každopádně James spolupráce znova s Ancelottim, já úplně nejsem fanoušek Chamese, myslím si, že do těch top klubů nepatří, ale Neapol nepovažuji za úplně ten top vrchol, považuji je za jeden z těch lepších klubů, ale ne takový ten klub, který bojuje o vítězství v lize mistrů. Ale James byl všade produktivní a myslím si, že Neapol bude mít brutální čísla. Já věřím tomu, lebo James má stále veľa vytvorených šancí, mal veľké čísla, myslím si, že v Neapole bude mať tie čísla možno ešte aj ako väčšie, ako mal v Bayerne, alebo aj v Reale. Jo, a zároveň už Ancelotti pracoval, ví jeden od druhého, co čekat. Asi tak. A on tam bude za hlavní hvězdu, což mu bude vyhovovat. On potřebuje takúhle podporu. No, a vravím, a podľa mňa bude mať tie čísla fakt brutálne, neverím tomu, že on sa tam nepresadí. Ne, to taky, tomu nevěřím. Čísla budeme dobré už, aký bude jeho celkový prínos, ako bude makať a tak, to už je otázne, ale minimálne tie čísla, keď sa pozrieš, tak si povieš, fú, tak to je ok. Souhlas. Tak jo, a teďka je otázka ještě, kolik on by mohl stát, že jo? Protože vzhledem k tomu, že je to Itálie, tak já očekávám nějaký hostování s obcí. Vieš čo, ja si nepamätám, či sa tam hovorilo o hosťovačke z opciou, alebo o nejakých 40 alebo 50 miliónov. No to je otázka, jestli ho rovnou kúpiť, anebo jestli dát hostování opci. Tak no, tak... Ja osobně bych asi šel u Chamese do toho menšího risku, takže hostování s opcí. Z pohledu na Neapole, víš? Že OK, Ancelotti s ním pracoval, ale poďme ho nejdřív vyskúšať, jestli reálne se prosadí a až pak ho kúpiť. To väčšie Real to bude chcieť zrobiť, už asi na hostování pôjde Bale. Potrebujú predávať tých hráčov, lebo majú tam asi 12 hráčov na odstrel. Či budú chcieť zase poslať Chamesa iba na hosťovačku a či už nebudú chcieť natrvalo speňažiť. Otázka, no. Potrebujú predávať nutne, no. Souhlas, no. Real fakt musí predávať, no. Tak jo, další téma. Infantino po Iránu požaduje, aby ženy mohli hrát fotbal. Ne, mohli na fotbal, akože pozerať. Aha, mohli na... Cože, oni nemôžu ani koukať na fotbal, si jej prdel, ne? Ty vole, to jsou idioti. Jakoby, nevím, pro mě je tohle totálně primitivní, jako proč by měli si dělat nějaký rozdíly, víš, že... Kultura jiná, nezrobíš nic. Já vím, ale v mojí hlavě prostě nechápu to, nerozumím no, tomu. No, jako pro nás je to také divné, no pro nich je možno divné to, co máme my tu, no, ťažko tomu. Nevím, nelíbí se mi takové to, že dělají se nějaké rozdíly a je... Jedno, jestli to jsou chlapy ženský, anebo i rasistický, prostě víš, že... černé, bílé, žluté a tak. Já nevím, já v tomto prostě v ničem jakoby rozdíly nedělám a myslím si, že už jako ta společnost je tak vyspělá, že aspoň tyhle věci by mohly být jako samozřejmost. Víš mě, už jenom to, že to řešíme, že jestli ženy můžou vůbec koukat na fotbal, mi přijde úplně absurdní. No hej, ale vidíš, že řeší se to, no. A děje se to. No, přesně, a to je to, že oni tam mají úplně jinou kulturu, jo, to je jako věc, ale nevím, nechtěl bych prostě žít ani v takovýhle zemi. Víš, že prostě mě samotnému by to bylo blbý. Víš, jakože ty žensky prostě nemůžou... Ako na druhé straně, víš, kdyby se tam narodil a už v takom prostředí vyrastal, tak už možno by si byl taky kvázi, víš, na, jak se pově, vůdzovka nainfikovaný, víš, že by ti to přišlo normálně. Jo, běžné. No jasně, že jo, hele, když se narodíš mezi teroristama, tak skončíš pravděpodobně jako terorista, že jo. No, jako tak, víš o tom rozprávám, že ty by si to asi nebral tak, že nemůže jít žena na fotbal, víš, ty by si to bral, že tak to je prostě dané, tak to má být, konec, víš. Chápu, no, chápu, to mají ty jejich náboženství, ty oni jsou tam zblbnutý pak. Čiže, vyhrajeme, jako pro nich je možno divné to, co robíme my tu. Tak pre nás je divné to, čo robí oni tam. Asi tak by som to nejako uzavrel. No. Hele, za mňa akoby souhlas po všech stránkach, že ty kultúry sú iní, oni dělají iné veci, nám to přijde divný, my děláme iné veci, jim to přijde divný, ale
ty základy by podle mě měly být všude stejný. Prostě rovnoprávnost je pro mě ten totální největší základ, že to si myslím, že OK, můžou tam být jiné zvyky a tak dále, můžou si věci dělat jinak, klidně, ale ta rovnoprávnost tam podle mě být musí, ať je to jakákoliv kultura, tak se nemůžou podle mě minimálně dělat rozdíly prostě v roce 2019. Ale dělaj a já doufám, že postupně to vymizí. Takže tak. Pojď dál. Pogba přemístil nové výzve, opustí v letě Manchester United. Já mám o tom video v útorok, že kam by mohol ísť. Niečo je o zatrvání pár riadkov. A ty máš niečo tiež o Pogbovi. Či ty si to vlastne už vydal, nie? Hele, ja som vydal Pogba versus Eriksen a teďka mám takovej pocit, pretože ja som teďka psal dosť videí, ale jo, teďka mám ešte jedno video, tuším na pondelí. Jo, na pondelí, ve kterém taky bude Pogba. Mm-hmm. Ale nebude to přímo o něm, jako. Ale bude tam Pogba. Nechci prozrazovat, co to bude za video. A teď už jsem toho prozradil víc, než jsem chtěl. Mm-hmm. Ale protože nebude v nadpisu jako Pogba, ale bude jako jenom v tom videu. Mm-hmm. Jako a já mám, jako jeden já mám na autorok vlastně jako keby 4 alebo 5 klubov, kde by mohl skončit, plus aj zotrvání. Čiže o tom asi, nevím, budeme něco rozprávat. Asi je to zbytečný, já jsem fakt teďka dělal video Pogba versus Eriksen, kdo by měl jít spíš do Reálu. Jak říkám, v pondělí mám další video, to je druhý klub, kam by Pogba mohl jít. No a já potom mám další 4 asi, nebo 3. Tak, no, čiže tak, no. Je to asi jedno. Takže asi tak, asi bych to nechal na ty videa. Mm, dobré, potom tu máme, Totti kvůli nezhodám s vedením skončil jako riaditeľ. My jsme se bavili vlastně o tom, že chce skončit. Teraz je už jasné, že skončil, on se tam vyjadroval, že je to pre neho ako smrť a tak ďalej, že opúšťa ten Rím. A vlastne dôvod sme úplne trafili, ja som to študoval a on sa tam aj vyjadl jednou vetou, že niečo v štýle, že ako sa, aké mám ja právomoci, keď aj tak Wegener vyberá manažera. Jo. Čiže bolo, asi to malo veľký dôvod s tým výberom manažera, že proste Totti s tým nebol stotožnený, alebo chcel sa na tom podieľať a nepodieľal sa. Souhlas, v piatok som o tom rozprával vo videu, vlastne tam taký ten úryvok bol o tom, čiže tak, asi len info. Yes, dáva smysl a za mňa, už som sa k tomu vyjadřoval minule, nesouhlasím s tým, nelíbí sa mi to, Totti patrí do Říma a Řím patrí Tottimu, takže. Asi tak. Takže asi tak, no. Předseda klubu Nasir. Ty vole, Chelaifi varoval všechny hráči, že jim už nebude tolerovat lehkovážné chování. Je tak, o tomhle píšu další video, je to o Paříži a ve čtvrtek o tom bude video. Každopádně, jenom tak ve zkratce, líbí se mi tenhle přístup, byl potřeba už udělat, aby ho udělal dřív, ale lepší pozdě než vůbec. Takže za mě správný přístup a víc se na to podívám ve čtvrtečním videu příští týden. Mm. Tam se hlavně dost špekuluje právě o tom Neymarovi, že. Já vím, o něm bude z velké části to video právě. Mm. Takže ve čtvrtek. Dobře, takže jdeme ďalej. Čech bude po ukončení kariéry poradcem v Chelsea. To asi pozitivní, ne? Asi ano. O tom se už špekuluje asi mesiac. Ešte pred finálovým zápasom, myslím, s Arsenalom sa to špekulovalo, no. Že má byť nejaký poradca toho technického či športového riaditeľa. Ne, on má byť rovnou ten riaditeľ, nemá byť ani poradca snad. Myslíš, že má byť poradca? No, ne, on tam skončil ten Emiliano, nebo Emiliano? Počkej, ja to najdu tady niekde. Tak ja som čítal, že bude má byť poradca, no, ale. A jo, tady teď vidím, že je poradca teďka. No prostě má tam nějakou. Ale měl by mít tu ale pozici, kterou měl Emiliano, tuším, nebo něco takového ten týpek, co šel teďka do Monaka. Mm, tak to už nevím, ale každopádně je fajn, že se vrátil do té Chelsea, ne? Jo, určitě. On tam patří do té Chelsea, udělal tam spoustu rekordů, udělal tam kariéru, fanoušci ho tam milujou a já si myslím, že je to správný rozhodnutí
A líbí se mi tyhle, víš, když se ty bývalý legendy vrací do toho klubu, jdou pracovat pro ten klub, víš, že to neberou to jako práci, kam jdou vydělat peníze, ale berou to jako srdcovku a chtějí tomu klubu reálně pomoct. Já jsem ti za to, každopádně nikdy by to nemalo být na úkor toho klubu. Že vysloveně tam pretláčat iba těch bývalých hráčů, aby to nějak působilo, že je to všetko OK, tak... Jo, souhlas, nesmí to být určitě jenom takhle, ale myslím si, že by to mělo být mix. Mix lidí, kteří jsou nejlepší v oboru a mix lidí, kteří mají vztah a vazbu k tomu klubu. Uh-huh. Ideálně to samozřejmě zkombinovat, jak to máš třeba v Bayernu. Víš, máš tam lidi, kteří jsou odpovědní, vědí, co dělají, znají už tu práci, ale zároveň jsou úzce propojený s klubem, hráli za ten klub v minulosti a to si myslím, že je taková ta ideální cesta. Víš, že Čech teďka taky nemůže být sportovní ředitel, ale kdo říká, že za 10 let nebude? No jasně. Víš, že on postupně se to může učit v tom klubu už a potom to může převzít. Samozřejmě je to něco, co se prostě nenaučíte za rok, trvá to nějakým způsobem, ale je to určitě možný. Juventus má nového trenéra, z Chelsea přichází Sarri. A o tom právě bude taky to video, to pondělní, jako stejně jako Pogba, tak tam bude i Sarri hodně zmíněný. Ono to hlavně bude o Sarrim to video. Ono to nebudeme ani o Pogbovi to pondělní, ten Pogba tam jako jenom bude, ale bude to primárně o tom Sarrim, to pondělní video. Mm. Takže My už jsme to asi teď řešili hodněkrát, ne? Nebo můžeš tomu hodit jako tvůj pohled, já myslím, že už jsme to říkali několikrát. Asi nemám čo. Já jsem povedal už na minulé, že těším se na Sarriho Juventusa. Aha. Okej. A ze strany Chelsea? To jsme rozebrali ještě asi viackrát, prostě blbost. Ale, no to právě myslím, ale jako, že to jsme rozebrali. Sarri se vyjadril, že on chcel odísť. Ta prezidentka či riaditeľka se vyjadrila, že Sarri chceli za rodinou, za rodičmi a že prostě chce se venovať futbalu v Taliansku a tak, čiže oni by ho možno ani nepustili. No boli by hlupí, keby ho chceli pustiť, no. No jasný, určitě. No ako tak mu to dopriali, hej, že okážte, že odísť, tak choď, no. Ale já bych se ho snažil nějakou udržet určitě. Určitě, 100%. Oni se dostali teďka do hrozně patové situace v té Chelsea, no. Nevím. Hrozně, prostě, že tam skončí ten Mourinho nakonec. Já si myslím, že já nevěřím tomu, ale byla by to sranda. Tak jakože, keď si tak vezmeš, tak jediná možnost, kterou mají, je angažování Lamparda. Ale, no jasný, ale já nechci, aby tam skončil Mourinho, protože já furt ještě Mourinhovi věřím a myslím si, že jít momentálně do Chelsea je sebevražda a že ani on to neudělá. Mm. Víš, že fakt ten, kdo půjde teďka do Chelsea, je blázen. No, je to, ale to je totální sebevražda. Někoho musí zobrat, ale keď si vezmeš těch manažerů, nie je veľa. Právě, já si myslím, že tam spíš vezmou někoho ve stylu. Myslím si, že by to mohl být někdo z Premier League a dejme tomu takový ty menší kluby, že někdo z těch menších klubů by tam mohl jít. Já nevím, já si myslím, že to asi ideál. Jakoby koho tam chceš teďka dát, tam ti nepůjde žádný velký jméno. Kdo by šel do momentální Chelsea, jenom úplný šílenec, anebo trenér, který za normálních okolností by se do Chelsea nedostal. Že jako tam nenalákáš teďka, já nevím, třeba Enriqueho, víš, nebo fakt nějaký top jméno. Tak Enrique skončil, on má chorou dceru, takže on ani trénovat nechce. Já vím, ale to... Máme to pár tém nižšie, o dve, o tri. Yes. Nemáš koho, prostě Allegri pauzuje, prostě angažují Wengera, prostě, víš, prostě. Tak on tam skončí podle mě ten Lampard, já si myslím, že to je už skoro jasný asi. Asi, hej, nějaký... no, ale jakože či to je úplně optimálně. No není to, samozřejmě to není optimální a zároveň i Lampard je blázen, jestli to vezme, že jo? No. Protože Lampard tam kdykoliv ho budou chtít, kdykoliv se vyhodí manažer, ten první, kdo se bude řešit, bude vždycky Lampard, i za 5 let. Jo, ale tím, že tam bude teďka, tak on si tam prakticky ty dveře zavře. Víš, protože z mýho pohledu je nemožný, aby s tímhle týmem udělal, že když se dostanou do top 4, tak to bude obrovský úspěch pro Chelsea, si myslím, v následující sezóně, jakože obrovský úspěch. Jo, takže na druhou stranu prostě víš co, vem si United jsou úplně jako mimo, jo, co se týče nějaký jako koncepce poslední dobou, tak ty jsou jako mimo, takže ale teoreticky... Ale otázka, či jsou více mimo jako Chelsea, alebo budou více mimo jako Chelsea. To je otázka, ten Hazard, to je moc, kámo, víš. Jako Chelsea momentálně je úplně v prdeli, ale, nebo zvlášť, když ještě nemůžou nakupovat,
Ale když se podíváš na to, jaký rozhodnutí třeba se dějou v United, tak hodně by mě překvapilo, kdyby se skončil v top 4 příští rok. Jo. Samozřejmě je léto ještě před náma. Uvidíme, kdo se koupí a tak dále, ale všechny ty rozhodnutí, které se jako zatím děly, zdejme tomu za poslední třeba 4 měsíce, tak jsou hrozně zvláštní. Ako, já souhlasím s těmi zvláštními rozhodnutími, ale keď si to tak budeš analyzovat tu top 6 teraz, tak ber si, City, Liverpool jsou jasný. A potom máš, dajme tomu, 4 kluby. A Tottenham je za mě taky jasný. No, za mě až tak nie. Za mě v top 4 100% je, nepochybuji o tom, že by Tottenham skončil mimo top 4. Ten kádr, který mají, tak je třetí nejlepší v Premier League, o tom jsem úplně přesvědčený. Nevím, já Tottenham nejsem tak přesvědčený, hlavně keď si berem v úvahu ich posledné zápasy v Premier League, možná posledné pol roka, alebo 4 mesiace, neboli úplně přesvědčiví, okáhrali Ligu majstrov, ale neboli úplně přesvědčiví, odchádza jim ten Eriksen zřejmě. Mm-hmm. A nevím, pro mě je Tottenham taký klub, který oni si to dokážu aj sami prehrať proste. Oni postrácajú body so slabými, z Barnley jako a tak. Nie, ako nie som úplne o nich presvedčený, že budú 100% v tej top 4, že tam musia byť. Ja som o tom presvedčený. Ja osobne bych si tam typol. Ja si myslím, že tá top 4 teď klidne už ani nie sú hotoví přestupáky, tak za mňa ako top 4 bude práve, neříkam pořadí, ale City, Liverpool, Tottenham, Arsenal. Myslím si, že tyhle 4 kluby budou v top 4 příští rok. Samozřejmě bude záležet na přestupech, je možný, že United dotáhnou nějaký top křídlo. Já pochybujem například o Arsenale, lebo ty musí nakupovat strašně veľa. Keď si vezmeš celou obranu, musí prekopat úplně. OK. Střed zálohy. Arsenal čaká kopec roboty a tiež ešte prakticky určitě nič neurobili. Keď si to tak vezmeš, čiže Arsenal tiež dosť výrazne zaostáva, ale o ňom sa ani tak veľmi nerozpráva, keď si všímaš. Proste o tom United je už taká celkom panika, síce možno to je preto, že ja som v tých United kruhoch, tak možno preto to tak vnímam viacej. No, jo, ale víš, tam si, protože si to vezmeš, že se to cykluje v nejakých, cykluje se to proste už ako dlouhou dobu a Arsenal šiel v poslední sezóne nahoru. Ako išli určite nahoru, ale nie som presvedčený, United naopak dolu. Ale nie som presvedčený, že ten tým Arsenalu momentálne je o nejaké kvantum extra lepšie ako ten United. To ne, ale myslím si, že mají kvalitnějšího trenéra. Emery je pro mě top trenér a i když nebude mít třeba nějak o tolik lepší kádr nebo možná i o něco horší, tak věřím, že skončí před Solskjaerem. Já třeba Solskjaerovi nevěřím vůbec. Já to čtvrté město bychom dával určitě do boja Arsenal United. Jo, já si taky myslím, že asi nějakým způsobem, jako ono už se ani jako z pohledu United jako nemůže stát, že by ty vole, víš, jako byly mimo top 4, ale všechny ty rozhodnutí, které se dějou, no, zatím, plus další, jako zatím, ano. Víš, další téma tady máme, že Mata pokračuje v United, že prodloužil do 21, prostě další totálně průměrný hráč, který tam je, kvůli tomu, že ho mají rádi fanoušci, zůstává. To je zase čistě populistický rozhodnutí, že... Ale nemyslím si, že populistické, lebo právě, že to vyvolalo dost, jakože takovou vlnu nepokojov. Neviem, či si postrehol, inak pred Old Trafford má byť akože protest proti majiteľom klubu a celému vedeniu. A kvôli čemu? No, kvôli tomu, čo sa deje v klube. Už sa proste šíri taká ďalšia nenavistná vlna, vieš. Jo, a ako jestli nieco také bude, tak budú uvažovať, že bych tam jel. Jako úplne vážne to myslím teďka. Čiže už sa opäť chýta taká nová vlna, taká tá Glazer out a celé to vedenie do prdele. A to není Glazer out, to je proste to vedení. No, Glazerovci nemajú nic. Ja viem, ale akože ono sa to hádia ako všetko na to vedenie, čiže no, berie jasne, sa, že pretože to je ľudí sú hrozne primitívni, že jo. Proste ľudí sú hrozne jednoduchí a nepřemýšlí vôbec. Ako ja by som skôr napísal Woodward out a tak, ale... No, jasne, vedení. A my ani nevíme, víš, tam je proste hrozne nevysvetlených vecí, ale Glazerovci absolútne ani, ty vole. Ty víš, to je takové to, že jdem si kopnúť do niekoho, do koho je jednoduchý si kopnúť. Tak jdem do Glazerovců, protože na něčí nadávaj. Ale každý inteligentní člověk, který trochu přemýšlí, tak mu dojde, že oni netahají za ty nitky. To dělá úplně někdo jiný. To, že Glazerovci kradli peníze a tak dále z United, OK, to je realita, ale podstatný je, že oni nedělají ty fotbalové rozhodnutí. Jo, tam oni na to mají lidi, kteří se o to starají a ty jsou potřeba, aby se změnili. A myslíš si, že by teoreticky potom nemohli zasáhnout toho, aby Woodward odišel?
Lebo podľa mňa to no, je jasne, ich že moci. Jasne, že by mohli. Lebo to je ich moci ja. A oni to nerobia, vieš. Čiže na druhú stranu, keď si to vezmeš, aj oni môžu nejakým spôsobom zasiahnuť do toho diania a nezasiahli, vieš. Dobre, môžou, ale pořád je to na tom, že chceme, aby zmizel Woodward. Nebo ne, aby odešel z klubu. Já třeba si nepřeju, aby odešel z klubu, já si přeju, aby odešel z té sportovní sféry. On by sa mal prostě iba starať o ten marketing, o podpisovanie zmluvy. Tak, tak, tak. V tom je fantastické. On je v tom vynikající. S japonskými pneumatikami, ja neviem s kým, nech si podpisuje a tomu sedí. No, přesně tak, ale ne, aby se soustředil na tu sportovní část. A víš, mě nedává smysl protestovat proti Glazerovcům, když chceme, aby odešel Woodward. Tak to rovnou můžeme protestovat, vole, proti tomu, proti komu chci, aby odešel. Hey, ale já len vravím, takže... že ako keď si to tak vezmeš, tak potom z časti je vina aj na nich, lebo aj oni vedia zasiahnuť a nič nerobia. Ok, ok. Čiže... Jo, ale nemění to nic na tom, že je nesmysl protestovat proti někomu, aby někoho vyhodil. Rovnou jdu protestovat proti tomu, koho chci vyhodit, a ne takhle obklikou. No, každopádně je... vlna nepokojů začíná dost velký. No a dává to jako smysl. Dává no, to takže... dost velký smysl. Takže, tak. Já právě jsem i dospěl do té fáze, že prostě takovej, tak jako nechuť. Ale jako víš, už to už je vyloženě jako nechuť. Víš, že já normálně, když je léto, tak já každé léto jsem takový, že ty vole, kdo přijde a tak, a mě to teďka úplně já jedno. To tak, já to tam těž tak vůbec ale, jako neřeším. Ale si, úplně jedno. Jako, já si víš, jako, že pročítám OK, o kom se píše, mám zapnutý Sky Sports s bratom, víš, tak si tam čekujeme, že ty vole píšu na Sky, že fan Bisaka a tak, akože to si tak, akože jo. Stále to si čekujem, ten no, Sky, jasne. Ale ako ja tiež ako nejak absolútne, nejakým je to úplne všetko nejako jedno, aha. Taká nechuť a dokonca už ak vyžrebovali ako tie zápasy, tak si pozerám tie zápasy, že prvý zápas z Chelsea, no hovorím fú, super. A keď tak som si zaspomínal na posledné roky, tak som sa zasmiel, že som vedavý, že kedy odpíšem túto sezónu, že už je v prdeli, vieš. A tak každý rok proste už si poviem, no už je to v prdeli. Mm-hmm. Tak som pozrel tie zápasy, hovorím si, no tak keď v oktobri neodpíšem sezónu, tak budem celkom aj šťastný. Lebo teraz napríklad pod Mourinhom, čo bola sezóna, ako vážne, v oktobri som odpísal, no a ďalšia sezóna je v prdeli. Môžeme hrať maximálne o FA Cup. No jasne. No a proste to pre mňa je akože nepodstatné, no ale... Posledných 5 rokov to tak stále je proste... Ale na manažere to bolo podstatné, že si vyhral. Tak to bolo, tak to je niečo iné, vieš. A jo, chápu. Tam bol proste posledné 5 rokov, vlastne už je november a už proste vie, že opäť nič, vieš. Hmm. V lige nič, no budeme 3., 5., 6., raz, 2., no ok. No. Mm-hmm. Každý rok sezóna v prdeli už v oktobri, v novembri. Jo, no takže... Tím jsme vlastně přešli na to další téma, že ten Mata teda prodloužil do roku 2021 na 2 roky, má tam opci. Rok ještě opci. A no, tam asi myslím, že tady už tomu není potřeba nic moc co dodávat. Asi tak. Mně se to ani nějak řešit nechce. Já se vám tak vyjadrím, že já jsem těž jeden z lidí, kterým je Mata velmi sympatický. Když nehraje. Ale nejako ako všeobecne, akože sympatický. Ja som no mal jasný, stále ja rád. Viem, jako osobnosť. Tak, osobnosť tak. Ale ja som ho mal strašne dlho rád aj ako futbalistu. Mne sa proste Mata akože futbalista páčil. Ale proste, samozrejme nie som za to, že im bola predložená zmluva. Určite nie. Pre mňa Mata už ani posledné 2 roky hraje katastrofálne. Mm-hmm. Ale ako vravíme, že ako človek a tak... ako. Vážne, je to jeden z tých hráčov, ktorých má ako je vysoko v rebríčku mojich obľúbených. A vážne je veľmi vysoko. Ale proste, keď už raz ten hráč na to nemá, tak na to nemá. Proste nebudeme mu predĺžovať zmluvu. Koniec, vybavené. Súhlas. Tak ako na to, keď už na to nemal proste, ja neviem, nemal na to vidič, nemal na to, neviem, nemal na to Evra alebo kto, tak odišli, alebo hocikto proste. Je to jedno proste. Rooneyho som mal tiež rád, keď som bol malý, proste Rooney bol pre mňa nejaký ako taký proste Rooney, Angličan, všetko, ale proste on na to proste nemal už 5 rokov a hral tam stále a to som už nechápal tiež proste, lebo raz na to nemáš, no, tak na to nemáš a môžeš byť hocikto. No. Drží ti za to meno, no. Asi tak. A za sympatie tých fanúšků. Tak, tak, čo je zle? Určite jo, takovýmhle spôsobem by to určite fungovať nemělo. A... Enrique rezignoval na post trenéra Španělska, tým povede jeho asistent Moreno. Jak už si říkal, tak to bylo kvůli problémům jeho dcery.
A je to jako dost šokující krok, ale asi tam ty problémy musí být hodně velký v tom případě. To určitě, no. Víš, že to není jako asi nějaká, víš, že by nemá nějakou lehkou nemoc asi pravděpodobně, že fakt chce být s ní, protože on s tím Španělskem měl velice dobrý výsledky a v životě by mě nenapadlo, že by měl nějakým způsobem skončit. Asi tak, no. Takže je to škoda, ale primárně je to zdraví, takže doufám, že se jeho dcera uzdraví a Enrique se vrátí se zpátky k fotbalu. Mhm. Tak. Obránce Hamels opět mění Bayern Mnichov za Borussii Dortmund. Hele, třeba přestup, který, o tom se snad vůbec nemluvilo, mně přišlo, že ten přestup se stal bez toho, aby přišla jediná spekulace, nebo já jsem ani jedinou spekulaci nezachytil. Dva dny před, alebo deň vyšla prvá. Aha. A potom se to potvrdilo. Ok, jako je pravda, že ty to sleduješ mnohem víc než já v tomhle fakt. Tak já to len sledujem kvůli tomu, že robím na pátek to video, víš, tak to mám zapnuté. No, já vím. Ale i tak, jakoby, víš, že jsi mi občas napsal, že kdo třeba do United a tak. Tak lebo mě jako vyskakují to. Já mám Facebook zapnutý skoro celý deň, aký tam nie som. No, a prostě prerolujem, alebo mi tam niečo vyskočí, alebo my dozo takých vecí a prostě kecáme s bratom, o kom sa píše, kto prestupuje, kto by tam mal ísť a tak. Čiže ja som ako tak celkom dobre informovaný. Yes. To já právě co se týče těchto věcí, jak vůbec, a já třeba já Facebook nepoužívám. Já používám Messenger, a třeba Facebook jakože absolutně nepoužívám, jakože vůbec, ale já ho jako třeba v telefonu Facebook ani nemám, to mám jenom Messenger. A na počítači mám vypnutou tu zeď. Víš, jak máš takovou tu funkci, že kill newsfeed. Tak mám vypnutou tu zeď a fakt to používám čistě jako Messenger jenom. Takže pro mě Facebook už třeba, a to už mám takhle, nevím, třeba půl roku to mám takhle. Já se, mě tam vyskakují věci, já se tam z toho podozvědám a tak. Jo, na tyhle věci je to fajn, no. Jenom, jak říkám, já už třeba Facebook, a právě kvůli tomu se nedostávám i k těmhle zprávám, že jo, ten Facebook prostě nepoužívám, jsem na Instagramu a tam samozřejmě taky občas něco vyskočí, tam kluci, co třeba hážou na Instagram k nám, že jo, tak tam koukám, že občas něco tam je. Ale napríklad teraz mi vyskočilo, môžeme o tom aj kecať. No. Rodrigo Bentancur podpísal novú zmluvu s Juventusom do roku 2024 na 2,5 milióna eur za rok. Dáva smysl. Mladý talentovaný hráč, širší kádr, ideál. Tak. Nebude tam hrát určitě v základu, ale to oni ani nikdo nečeká. Napríklad. Ale dlouhodobě? Proč ne? Myslím, že jako letos nebude hrát v základu. Tak. A čo mi napríklad ešte vyskočilo, tak internet inak dnes dosť vybuchol zo správou, že De Ligt prestupuje do Juventusu. Úplne proste to som všade čekal. Vybuchol. Tak to vie, ako to je. Myslím si, že Juventus by potreboval posíliť inde, ale De Ligt je určite také dobrá varianta. Pretože majú starý stopery. Víš co, Chiellini 34, Bonucci 32, ale myslím si, že záleží, co se, no tak nezáleží, Sarri bude chtít hrát 4-3-3, takže já si myslím, že pro ně by bylo lepší posílit trošku někde jinde, což vysvětlím v pondělním videu, kde bych posílil já. Ale čekám popravdě, že Chiellini Oka bude hrát, ale ten Bonucci, že bude hrát méněj. Je to možný, no, je to možný, že prostě takhle víš, aby nemuseli pak zapracovat dva najednou, no, dva prostě nový stopery, tak takhle dej De Ligta a De Ligt tam vyrástie popri Chiellini, ty vole, Chiellini je super na taliansku ligu. Úplne. Ty vole, Chiellini je super na cokoliv. No jasné, ale ako vieš, proste na 34 rokov je to pokročilý vek na stopera, ale on si to uhrá v tom Juventuse s prehľadom. Úplne, on i v lize mistruje totálne suverén, on je výborný, Chiellini je fakt skvělej. Ako o Bonuccim už pochybujem, to sa priznám. O ňom už takú vysokú mienku určite nemám ako o Chiellini. Tak on si to zhoršil tým, že šiel do toho ACčka a tam nehrál dobře, ale od návratu do Juventusu. Ale v Juventuse už ten Rugani ho, vieš, tam tak trochu vytláčal. Za mňa pořád ten Bonucci základ, no. Ja třeba osobne bych stopera do Juventusu proste nekupoval. Protože je tam ten Rugani. A to máš iba troch stále. OK. Ale já si myslím, že Juventus má prostě problémy trošku někde jinde, zvlášť na Sarriho fotbal, budou potřebovat dva top hráče, ale myslím si, že na jiný posty.
Každopádne, ak má šancu podpísať De Ligta, je to luxus ho nepodpísať. Souhlas, souhlas. Určite, určite, jo. Tam u nej je prakticky jasný, že se speněží a vrátí se ti ty peníze. Asi tak. Jo, a ku Kieliným vyrásť úplne super. No jasný, že jo, jasný. Ku Kielinymu super. Určite. Za mě nákup určitě dobrý, ale osobně bych preferoval z pohledu Juventusu jiný hráče, ale jak říkáš, prostě je to taká ta šance, můžeš koupit mladýho top hráče, no tak prostě ho vemeš. Tak, tak. A budu mať čtvoricu prostě. Bonucci, Rugani, Kieliny, De Ligt. Yes, celkom yes, nabité. Hele, a abychom jenom úplně neodběhli od toho Hummelse do toho Dortmundu, tak co si myslíš ty o jeho návratu? Protože Dortmund měl stabilní stoperskou dvojici. Nemyslím si, že úplně někoho potřebovali. Na druhou stranu Hummels je prostě kvalitní. A teďka otázka. Víš, jestli byl to podle tebe správný tah? Za mě ještě skoro jen takovou nostalgii prostě. No a to právě. Víš, lebo oni tam mají toho Akanjiho s Dialom. No. A potom tam mají koho? Už tam potom nemajú. Zagadu je skôr ľavý obranca, nie? Ale tiež aj stoper, myslím. Mm-hmm. On je taký, ale myslím, že je to viac stoper. Je tam, pak je tam ešte Toprak, ale to už sú takí tí hráči na lávku. Ten je vyhorelý. Toprak mohol hrať a radšej hral Weigl stopera. No jasný. Čiže Toprak nic. Ale tak nepřichází Hummels na lavičku, že jo, přece na druhou stranu. No tak možno Weigl o nejakom odchode. Ten Akanji s Dialom sú celkom fajn. No práve, no. To je jedine, že by jednoho z tých stoperov strelili za nejaký ranec, ale víš, co mne príde za ní 38 mega? Mne za ní príde fakt dosť, ako za Hummelse. Mm-hmm. Jako fakt hodne. Je mu 30 let? A mne to vôbec nepríde ako dobrý přestup, pretože... Prvá polka sezóny katastrofálna v Bayerne, totálne katastrofálna. No druhé už išiel hore, takhle. Ale... Hele, vem si, že mu je 30 a má za sebou nejhorší sezónu kariéry. No, asi tak by som to zhodnotil, no. Jo, a oni ho tady koupili teďka za 40 mega, když Dortmund není zrovna klub, který by nějak rozhazoval finance. Nevím, tak asi taká nostalgia trochu, bych som povedal. No 100% nostalgie, protože oni radši to mohli investovat do někoho, do někoho jako mladšího. Ale víš, oni možno naschvál nechceli mladšího stopera, lebo ten Zagadu má 20. Akanji, koľko má Akanji? 22 maximálně. Všichni tam mají takhle, 21, 22. Všichni traja jsou vlastně úplně mladí stopery. A možno práve chceli, že ok, môžeme kúpiť Hummelsa, tak ho berieme, má 30 rokov, hral za nás, skúsený, tak vezmeme ho ku ním, vieš. Ako inak mi to zmysel nedáva, absolútne. Nebo takhle, ja bych to chápal, kdyby šiel za 20, za polovinu. Mm-hmm. Ale za 40 mi to príde šílenie moc. Je to veľa, aj pre mňa je to veľa, no. Víš, akože... On išiel vlastne za viac, on odchádzal do Bayernu ako stoper špičkovej kvality, úplne na vrchole, odchádzal za menej, ako teraz prichádza. Yes, ale tam zase na druhou stranu je potřeba vzít v úvahu. Akože ako sa zmenil prestupový trh. Tak, ale aj tak je to vtipné. Lebo jeho vtedajšia hodnota musela byť oveľa, oveľa vyššie, vieš. Souhlas a ja bych to přirovnal ke Kostovi. On odcházel do Chelsea, odcházel ako jeden z nejlepších útočníků na svete, by sa skoro dalo říct, za 32 mega a vrátil sa ako hráč, ktorý ho tam nechtěli za 60. A to je Hummels jako úplně prakticky stejný případ. A určitě tam zohrává rolu ta změna toho trhu, ale prostě tam jde o to, že ta prestupová cena, za kterou odcházel, byla směšná. Mm-hmm. Že Hummels roční kontrakt odchází tam zase také prachy. No jasný, no. Ale jako jediný důvod, prečo, já vím, je ta nostalgia a to, že prostě mají tam troch mladých, brutálně talentovaných stoperov a že tam chcou někoho staršího. Mm. Inak to nedává smysl. Mm. A myslím si, jo. Že to bude stoper číslo. Ako taký, že 2-3. Mm-hmm. Ten Akanji, Diallo, Hummels, ten Zagadu, no. Uvidíme. Uvidíme, no. Každopádne, ja osobne bych ho nekupoval. Ani ja. Asi tak jenom, abychom to zhrnuli na záver. Stačil kľudne nejaký stoper, teraz nevravím, štýl, ako tam mali niekedy toho Sokratisa. On tam bol síce jednotka, ale vieš, proste on taký, ako štvrtý stoper proste. Chápu. Jo, souhlas. Mourinho chce zkusit novou soutěž, láká ho reprezentace. Prostě tam ona ho reprezentace jako reálně neláká, ale ty velký kluby ho podle mě letos v létě odmítli. Asi hej, no.
Ale on sa vyjadil, že proste majstrov sveta a majstrovstvo Európy ho akože priťahujú veľmi, no. Ja viem, ale ho priťahujú kvôli tomu, že proste teďka nemá dobrý období. A nebo druhý point, ktorý mne u tohohle napad, je súčasná generácia Portugalska, ktorá je extrémne nabitá. Fakt ako... Ta generace tahle je fakt jako hodně silná a jsou všichni extrémně mladí, takže mají to nejlepší ještě pořád před sebou. Takže co mě napadlo, jestli on náhodou nebude chtít do Portugalska. Víš, využít toho, že je Portugalec? No ale to si musí počkat ještě rok a ještě celé euro. Přesně tak, protože tam je Santos, že? A jeho prostě nevyhodně, teraz vyhráli tu Ligu národov. Tak no. Teraz je kvalifikácia, to by sa tam nemuseli kvalifikovať. Čiže aj tak by stihol až tú ďalšiu kvalifikáciu na majstrovstvá sveta 2022. Jo. Proste, či Santos sa vyhodia cez kvalifikáciu, po kvalifikácii je to jedno, alebo po eure, že by skončil po eure. Každopádne... Teoreticky by nejak úplne vyhořeli, no, ale to si nemyslím, že sa stane. Ten portugalský tým je fakt jako dobře poskládaný. Ale koľko má roku ten Santos? To treba... Už je starej. To treba tiež akože zvážiť, vieš, ako keď už má veľmi veľa rokov, tak on po Eure môže kľudne skončiť aj sám od seba. Jo, kdyby to Euro vyhráli, tak asi skončí, no. Fernando Santos... Koľko máš rokov? On nemá ešte veľa, ešte môže potiahnuť. Koľko má? 64, to není až tak veľa. Ešte kľudne majstrova sveta 2 roky môže potiahnuť. Ale jo, to môže, no určite. A to možná bude i jeho cíl, že skončiť po mistrovství sveta. No, 60 bude mať koľko? 66, 67. Ale ja osobne bych třeba ako trenéra Portugalska nechtiel ani jednoho z nich. Nie, že mají tam extrémne mladý, talentovaný tým, ktorý se dá fantasticky poskládať do ofenzívy, směrem dopředu, fakt ten tým je ako výborný. A typologicky sú tam spíš hráči pro Guardiolu, víš, taký malý, technický. A myslím si, že Santos z nich nedokáže dostat všechno, i když teďka vyhráli tu Ligu národů, ale to neberu jako nějakou důležitou trofej. A nemyslím si, že on z nich prostě dokáže dostat to, co by dokázal jiný trenér ve stylu Guardiola, Pochettino, nebo třeba Enrique by se mi tam líbil v Portugalsku. Jo, někdo s podobným stylem fotbalu, si myslím, že by tam byl mnohem lepší než právě. Víš, Mourinho a Santos jsou typologicky hrozně podobní trenéři. Víš, jakože defenzivní hrajou na protiútoky. Takže ty hráči, já si myslím, že ani Mourinho by ty hráči moc neseděli. Prostě účelový fotbal, vyhrať, konec. No. Jo, ale víš, máš tam prostě Rubena Neveše. Máš uprostřed zálohy, je tam Bernardo Silva, Gedson Fernandes, Felix, tam je fakt jako spoustu talentů, jako hrozně moc. Takže je důležitý, ten výběr portugalského trenéra bude asi jako hodně důležitý, aby se vybral někdo, kdo s těma hráči bude umět pracovat a dokáže z nich dostat to nejlepší. Takže tak. Pojď další. Jsme kde? Platini byl po bezmála celodenným výslechu v noci prepušten. Tam sa jedná vlastne o to, že Platini ho zatkli za údajnú korupciu. On bol akože vypočúvaný kvôli euru, majstrovstvám sveta v Rusku, v Katare 2020. Potom sa opýtali na PSG, na FIFU a tak ďalej. 22 ten Katar. No tak 22 Katar, ja už tie roky mám popletené. Je to jedno proste, všetky tie udalosti, ktoré sa diali tej blízkej tejto budúcnosti a v blízkej minulosti, ktoré sa diali, proste bol akože vypočúvaný kvôli ním. Ten jeho právnik povedal, že vraj sa vyjadroval veľmi presvedčivo a tak a že očakáva, že všetky tie obvinenia a tak budú zamietnuté zo stola, alebo ako to povedať. No, ľudia sa smiali, ale... že ti všetkých nabonzoval ostatných. Ako je to vtipné, ale ako ja mu neverím určite. Ten Katar ale je strašný, proste to je brutálne. To je absolútne jednoznačný, že Katar sa tam nedostal čiste. To není možné. Vôbec to není možné, proste zelená lúka zatiaľ. Víš, teď kvôli tomu sa budú predelávať ty vole soutieže proste. No, som kým to rozprával, ako je to na tom manažerovi. Práv, no jasný, no. Proste. Takže
jako v žádném případě není Katar v pohodě. A on se stretol aj s tým katarským tým princom, či čo to je král, no, alebo či tam on sa s ním stretol. Za to musel dostať šílenou raketu, víš. Vyfotili sa tam, ako ich tam spolu a no čo tam asi rozoberali, no len tak asi pokecať nešli, vieš. No jasný, no. Takže tak, za mě prostě by se tohle, já si myslím, že nic se nestane, že se to ututla, že on prostě to podplatí nějakým způsobem, víš, aby jako se to nedostalo ven, víš co, ale za mě je absolutně jasný, že ten Katar musel být nějaká levárna, není možný, není to jako možný, aby takováhle zem pořádala mistrovství světa, ještě to bylo, ještě se kvůli tomu předělávali ty součeště, to je prostě bullshit, úplný bullshit, no. Takže mě to je takový jako trošku znechucený jsem, když mluvím o tomhle. A asi tak, no. No, budeme mít v novembri a decembri. Krásné Vianoce. Kokotina. No. Afalaj se po 8,5 letech vrací do PSV Eindhoven. Mám rád tyhle návraty, asi k tomu nemám nic moc co říct, ale... Mám rád tyhle návraty, takže jsem s ním spokojený a snad se mu bude dařit. Jsem odhodlaný zůstat v Marseille, prohrásil Tován. Škoda. Má určitě navíc. Ale vyhorel už raz. Ale v Newcastle, a on je dost velký rozdíl. Já si myslím, že kdyby tehdy si ho nevzal Newcastle, který hraje totálně destruktivní fotbal, ale místo něj si ho vzal, dejme tomu, styl Tottenhamu. Tak myslím si, že tam by klidně mohl být za hvězdu. Mně by se těž páčil, kdyby šel do takého trochu většího klubu. Jo, Tottenham nebo Arsenal. A ten trh s pravými krydelníkmi je dost taky nedostatkový. No právě, tam nikdo, jako tam je hrozně málo hráčů, že jo. Fakt jako Arsenal, Tottenham, jasný základ, oba dva týmy. A on je prostě po individuální stránce brutálně našlapaný. Čo týká nějakého driblingu a takýchto věcí, on tam dokáže obcházet těch protihráčů. Souhlasno. Neskutečně. Je lavák, dává veľa gólov. Jako úplně hráč, ktorého strašně málo na světě. A... Právě. Teď vem si, hele, minimálně Arsenal, Tottenham United, jasný základ. Určitě. Na pravém křídle úplně, a nejenom základ, ale on by vytrhl trn z paty všem třem týmům. Takže je to škoda, ale možná si na to nevěří, možná chce být doma, víš, jako ty hráči jsou různý. Ale na druhou stranu už koľko takých bolo vyhlásení, že som ho to daný zústať a potom prišla ponuka a ho predstúpil, vieš. Tak a to je druhá vec. No on možná je odhodlaný zústať, pretože dostal nabídky jenom zase z toho druhého sledu, ale kdyby dostal možná z nejakého top klubu, tak už je to nieco iného. Víš, že by mu řekli, nejenom, že tě kupujeme do širšieho kádru, ale kupujem tě, jako, že jdem na tobe stavieť ten tým. Ja som prekvapený, že ho nikto nechce, lebo za mňa je to šikovný, zaujímavý hráč a vrajme je to na pravé krídlo, proste. Pravých krídelníků nemáš veľa prostě. Právě. To bych mohl povídat Lestru, hledám pořád. No vidíš. Tovan je na manažerovi prostě namakaný. To totálne hovedo. A když nad tím přemýšlím, tak bych mohl vzít fakt jako... Ne, ale vážně, ale on je brutálně drahý, on je tam strašně nadupaný, ten Tovan. A keďže je lavák, on dává veľa gólov. Je to hovado. Nebo já si to tady napíšu, abych na to nezapomněl. Mám to odskúšané tohoto Vana. Jo? Kde ti hrál? Ale ještě myslím, že ne na tom, ale na minulom, ale každopádně na tom, jak jsem hrál za ten Nottingham a tak prostě, tak vím, že dává prostě brutál veľa gólu. Stále. Aha. Je to strelec. OK. Můžeš další. Sebajos počítá s odchodom z Reálu, o budoucnosti se teprve rozhodne, tam len doplním, že on viedol so Zidanom rozhovor. Zidan sa vraj o jeho, akože, aké má plány s ním, vyjadril jednoznačne. Sebajos ako nepovedal, čo mu presne povedal Zidane, ale že bol proste Zidane akože jasne rozhodnutý, aké má s ním plány. No a že o celej budúcnosti sa rozhodne po Eure 2000, no 21, nie 2000, ale po Eure 21. Za mňa je to jasný odchod. Dokonca sa už špekuluje o tom, že Sebajos sa začlenia do dílu za Eriksena. Dávalo by to zmysel. Dávalo by to dosť zmysel, no. Tiež si to myslím. Tottenham by získal šikovného hráča. Real by nemusel toľko platiť. Teďka otázka, no. Za kolik by třeba mohli taky Eriksen? Ja si myslím, že on musí 120 třeba. Myslíš? Ja si typujem tak do 100. Ty vole, neviem, no.
Já si myslím, že by to klidně mohlo být třeba 80 plus Ceballos. No, to by dávalo tak. No, 80 plus Ceballos, ok. To beriem 80 asi. 80 plus Ceballos, to by asi bylo jakoby OK, no. Pro obě dvě strany. Tak. Protože beru, že hodnota Ceballos, když teďka Jorente šel za 40, tak Ceballos by měl jít plus minus za stejný peníze. Může být, no. Takže jo, asi by to. Ale to tam by získal šikovného hráča celkom, mladého. Určitě, no. A mistr světa a Evropy Fernando Torres ukončil kariéru. No. Je to frajer a děkujeme mu. Akurát předtím, jak jsme začali volat, jsem ještě čítal taký článok, který byl, nevím, na jakom teda portáli, ale je to jedno, ale tam byl jako taký mýtus, mi to vyskočilo, lebo víš, ako sa hovorí, víš, ako ktorý je hráč v anglické lige, ktorý bol údajne najviac terorizovaný Torresom. No, vidíš, ne? No, tak, presne. Vlastne taký akože mýtus, že proste Torresa zničil stále, či Torres stále zničil vidíča, vieš. Aha, ale to ja si to pamatuju, pretože on niekoľkrát sa nechal vyloučiť proti nemu. Áno, ale tam to bolo, že proste počet gólov, ktorý dal Torres proti vidičovi, je 3 z 15 zápasov. 3? No. Ty píčo. Tak to je asi, hej, ale já si stejně myslím, že to jakoby bylo real, protože já si pamatuju, mě by zajímal počet červených, a já si pamatuju, že snad 3x se nechal vidič proti, jako vyloučit, že... Ale bylo to vyslovené na Torresa, víš, to už je otázné, víš. No, to je tak, ale já mám prostě zafixovaný ho, jak Torres na začátku utíkal tomu vidičovi. No, ono tam bylo taky jeden taký obrázek, jak tam prostě zosměšný, že prostě vidič ležel na zemi. Ale aha, v podstate toho článku bolo o tom, že nebolo to asi až také, ako sa o tom veľa píše, lebo vlastne z 15 zápasov, kedy sa stretli, dal Torres 3 góly cez vidiča. Což je malinko, no. Je hodne málo. Čiže to len o tom Torresovi tak vravím, že som to čítal. Ale jo, hodne zajímavý fakt. Možná námět na boření mýtů na video. No. Zajímavý. A Ajax prodloužil smlouvu s Ten Hagem. Taky absolutně to dává smysl. Skvělý trenér, udělal tam životní úspěch. A je rozumný, že mu tu smlouvu prodloužili. Asi tak, není o čem. Souhlas. Bývalý záložník Alonso čelí další žalobě za krácení daní. Ale mně už tohle ani nepřijde jako nějak vtipný. To je prostě podle mě každý, kdo hrál ve Španělsku, tak krátil daně. Ještě prostě... doplním, že podle madridského prokurátora sa dvojnásobný vítěz Ligy majstrov v roku 2013, dvojnásobný, tak asi ne, no to je jedno, že v roku 2013 sa vyhnul zaplatení daní 570 000 eur. Šupka. Uh-huh. Keď si vezme, že má plat nejakých 200 000 týždenne, mohol mať ešte aj viac možno Alonso. No jasne. Ale to je přesně, oni se ty hráči tomu nevyhnuli, to mají jenom dementně udělaný zákony a nerozumí tomu ani oni. Víš co, to je jako celý. Podle mě ty ekonomové, kteří se to starají, tak prostě krátě daně oni. Ale to je pičovina, nemůžou to dělat takhle u všech a to je jenom ve Španělsku, já jsem neviděl nikde jinde krácení daně než ve Španělsku, jakože nikde jinde. To podle mě přijde, že... Ty třeba 60% hráčů, který taky těch velkých, kteří hráli v Realu a v Barceloně, tak byli obviněni, že krátili daně. Že to bylo fakt jako hrozně moc těch hráčů. Nevím, či až tolku veľa percených bylo zase. No jako OK, to jsem trošku samozřejmě jako trošku přehnal, ale těch hráčů fakt jako bylo hrozně moc. Jako bylo jich veľa, ale prostě nebylo až u každého, víš, že by to tak bylo. Čiže no to, musí být zle, podle mě všetci mají zlou firmu, alebo něco prostě. No ty vole, jako by teoreticky. Keď si vezmeš, mal to Mourinho, mal to Ronaldo, mal to Mascherano. Yes, Messi. Messi, Mascherano ma napadne jako prvý. Jo. Mě Ronaldo, Mourinho, Neymar. Aj Neymar mal? Já myslím, že jo. A nejsem si jistý teďka. Ale Ronaldo s Neymarem určitě. A z toho Reálu tam bylo víc hráčů. Já nevím, jestli to náhodou nebyl i James. Tam to jsem už hodně zaregistroval. Já si nejsem jistý, ale vím, že těch hráčů jakoby tam bylo víc. A hlavně z žádný jiný země jsem nikoho nezaregistroval. Jakože vůbec nikoho. Takže tak. Takže měli by si ve Španělsku se sebou něco dělat. Kluci a holky. Viď? Jo. Pojď dál. Atletico získalo od rivalu z Realu záložníka Llorenteho.
za 40 mega. O, vzhledem tomu, že pravděpodobně půjde pryč Rodri, tak to dává smysl. Dává to velký smysl. Dává to Rodri smysl, má zo strany... výkupku ze 70 mega, jenom tak jako pro dává info. To smysl zo strany Realu, který prostě musí predávat. Já jsem dneska dokonce viděl na Facebooku taký obrázek, prostě boli štvrťky melanou nakrájané. A ako zástup ľudí a proste, vieš, to boli tie kluby, ktoré proste kupujú tie štvrtky melónov a každá štvrtka melónu bol jeden hráč z Reálu. A proste bol tam Raúl de Tomás, Majoral, Mariano, Llorente, Ceballos, neviem, proste tých hráčov tam je asi 12 proste, ktorí reálne musia odísť. Aha. Čiže veľký výpredaj v Reále, no. A dáva smysl udiať tú čistku. Vymieniť to. Vážne, asi 12 hráčov proste napočítaš z Reálu, širší káder a Ačko, ktorý proste musia odísť. Chames sa sme spomínali dneska. Región musí zhosťovať. Proste je tam toho veľa. O Vázquezovi sa rozpráva, že odchádza. Je tam toho ranec, no. Majú čo robiť, no. Chlapi, nielen nakupovať, ale aj predávať, no. To je ono. Tam s týma... prodejem a to teďka bude z jejich strany taky hodně zajímavé. No a oni, ale zvlášť, keď si vezme, že Llorente šel za 40, tým pádom ten Ceballos pokud je za 40, Chámez teoreticky aj za 50, čiže oni na tých odchodoch a na tom kvante hráčov, ktoré predávajú, zarobia dosť veľké prachy. Jo, čiže, a budú môcť si dovoliť nejaké ďalšie veľké. Čiže oni tam ešte kľudne niekoho strelia, no. Ako, ok, neočakávam Mbappého, ale strelia tam ešte niekoho veľkého. Jako myslíš středního záložníka plus ještě někoho? Středního záložníka určitě a ak budu tak predávat, jako predávají také prachy, tak klidně můžu ještě někoho. Ještě můžu někoho koupit. Jako vravím, nečakám Mbappého prostě, ale klidně tam můžu střelit ještě někoho velkého. Klidně. No a teoreticky, kdyby přišel ještě ten Mbappé, tak to by bylo peklo. No? To by bylo už moc asi, no. Ale jako chápeme se, že prostě, keď si vezmeš ty prestupy, len keď predají Llorenteho, Chamesa, už máš nějakých 90. A to už je fajn, keď zarobíš 90 a to stále máš ešte Mariana, stále máš ešte Raula de Tomasa, OK, s tým pôjde za menej. Keby sa im podarilo streliť Bale'a, tak to by boli mega šťastní, ale už len ten plády mu zrobí veľa. Co vás? Teoreticky Modrič, Isco. Modrič teoreticky. Ale to už sú takí tie hráči, že nemusí úplne odcházať, ale teoreticky keby prišla dobrá ponuka, nabídka. Tak ich strelíš. Tak no. Je tam, toho, je tam toho dost. Je tam toho dosť veľa. Na vás pravdepodobne pôjde taký. Na vás sa môžu kľudne predať. No, Mariano, Majoral. Uvidíme. Proste Kovačič kľudne môže ísť preč. To by bola za mňa chyba, ale je to dosť možné. Je to pre mňa viac než pravdepodobné, že pôjde. Jo, ale chyba za mňa. Čiže hukot hráčov proste. Moc veľký hukot. A Inter aktivoval opci a natrvalo získal Politána. Nevím, jak tam úplně hrál, ale vím, že na manažeru je ten Politáno jako skvělej. Takže za mě dobře. Když hraje dobře na manažeru, musí i ve skutečnosti. Tak ale oni zřejmě neaktivují, respektive zřejmě už asi najisto neaktivují tu klauzulu toho Keitu Baldeho. Rovnako u Vrsajka neaktivují. Čiže, ale oni tam mali aj dosť ten problém s tým finančným fair play. Oni síce niekedy v januári tvrdili, že už sa to nestane, to čo sa stalo, ty vole, s kým sa to teraz narýchlo stalo? Cancelo. S Cancelom, že to sa nestane pri Keitovi Baldemu to isté, čo s Cancelom. Že neaktivovali tú klauzulu, lebo na to nemali. No ale zrejme sa to stane. Čiže nekúpia všetky, no kúpia Politána. No jasný, no. A musí prodávať. A musia predávať, ale keď budú nakupovať, ako chcú nakupovať, a ako sa píše, že chcú nakupovať, tak to bude veľká sranda. No to je ono. To bude. Píše sa o Lukakuovi. Inak tipni si, o akom stoperovi sa píše, že ho chce Conte. Urob si to spojenie Conte, minulý klub, Inter teraz a tak. A... Bavíme sa o Chelsea, nebo... O Chelsea. Lewis? Nie. Christensen? Nie. Rudiger? Nie. Tak nikto. Cahill. Ampadu? Co? No vážne. Ale počkej, ale my sa bavíme o Interu, že jo? Áno.
Tak to je pičovina, však tam je Devry, Miranda, Godín, Škriniar. No a píše sa o Mirandu už nepočítá moc. No. A píše sa ešte o Cahillovi, že ho aj chce. Ale tak na, hele, na druhou stranu, ten Cahill ale bude zdarma a pod kontem hral skvěle. Ja som to dával ako do videa, do útrukého a ja som to tak dosť tak skritizoval, vieš, že Cahill proste veterán, že... Mne... Ale on není veterán, viem si, že mu je 30. Neviem, za mňa proste nemá na to. Hele, za mňa ako taky ne, ale z mýho pohledu by dávalo smysl, kdyby prodali Škriniára za ranec. Ale oni ho predali, lebo si podpísali zmluvu, vieš. No ale to nemusí znamenat, že ho neprodají. To víš, podpis smlouvy neznamená nic. No, viem, akože nič, ale je to stále také ako, pre mňa také kvázi akože záruka, že ostane ešte ten rok. A nebo zvýšení ceny. Alebo. Ale no, neverím tomu, že Škriniára. Dobře, ale jenom teoreticky. Dejme tomu, že prodej Škriniára za nějakou raketu, jo? To je třeba, takhle bych to udělal. Prodal bych Škriniára za nějakou raketu. Do středu obrany máš Devrie s Godínem jako základ. A na lavičku by mohl přijít ten Cahill zadarmo. Jakoby za mě vůbec bych to neviděl jako špatný tah. Naopak ty peníze ze Škriniára by se mohly investovat do ofenzívy. Nebo do středu zálohy. Mně přijde právě, že to angažování Cahilla jako zase taky typický interovský krok a já to neschvalujem, víš, prostě. A jasně, ale to je ten druhý pohled, že oni už tam mají hodně hráčů, kterým je 30, jo, je to takový typický Inter, s tím jako souhlasím. Ale zrovna v tomhle konkrétním případě si nemyslím, že by to byl špatný tak, že oni udělali spoustu jako jiných divných přestupů, kdy prostě tady koupíš Peršiče, Nainggola navíc, všechno, co jim je okolo 30, dáš za ně dost velký prachy, ale když máš tady někoho možnost získat zadarmo, tak už se na to zase dívám trošku jinak. Mm-hmm. Ako za mě je úplně překvapení, že se nechcou pokusit toho Rabiota, že se o nich nepíše například, ale že se to je divný. Ale že se píše, že chcou koupit Rakitiča stále. Víš, a vidíš, a to je přesně takový ten vyjebaný úplně přestup, úplně dementní. Víš. Koupit Rakitiče, který mu je 31, on bude stát třeba 50, 60 možná. No. Víš, to je úplně jakože... Proto mi to príde zvláštne, že oni absolutně se nepíše o tom, že Inter chce koupit, už keby toho Herreru podpísali, ty vole. No ty vole, jasně, ale tak on by tam nešel zase Herrera, víš co. Ale chápeš, hrajou Ligu majstrov, aspoň keby se o tom písalo, alebo nějak, prostě, že nič, prostě, Rabiota, úplně prostě nič. No a potom ti, potom ti vyskočí, že chcú podpísať Cahilla a minulý týždeň mi vyskočilo, že chcú podpísať Kolarova s Jackom. No ako... No, to sú úplne proste dementní přestupy, no, tohle, ale úplne. Ja ako tomu ale víš, ale ja tady práve vidím v tom rozdíl, že je veľký rozdíl podepsať Kolarova, Jacka, nebo dejme tomu, Jacko proste bude stát dosť peniaz, Rakitič bude stát extrémne moc peniaz, oba dva sú starí, mají vrchol za sebou a môžeš najít mnohem lepší hráče. Navíc mladší a koncepčně se ti můžou hodit víc. Ale ten Cahill by byl zdarma a v tom bych z mýho pohledu takový problém neviděl. Navíc je mu jenom 30, nebyl by to hráč do základu, jo, takže vidím tam jako víc pozitiv než negativ, i když jako ta přestupová politika Interu je tragická, je šílená. Já jsem to řešil hlavně z té strany té přestupové politiky a prostě já nestotožňujem se tím, jo, prostě. Souhlas, no to je jako absolutně... Po to se podepíšu, to jsme řešili několikrát. No, prostě to už je, že... Já se z toho směju, když vidím, že se spája Inter s nějakým starým oným, tak už si to měj prostě mít dva já no, a jdeš. Prostě. Ty vole, Sanchez, taký memečka. Sanchez a tam ještě potřebuju. Ten by se jim tam hodil. Hele, ty vole, ale víš, co mě teďka napadlo? No. Jak jsme mluvili o tom Interu, ne? Tak, jak jsem řekl ty memečka teďka, tak mě vlastně napadlo, můžeme zmínit ty trička teďka? Můžeme. A co mě napadlo, tak mohli byste hodit do komentářů, já jsem se ptal už na Instagramu, že a teďka aspoň když to vidí je hodina 20, takže už to neuvidí úplně jako lidi, kteří prostě koukají na nějaký jako videa jenom občas, myslím, že ty zvlášť ty rozkecána koukají lidi, který následují jako asi nejvíc pravidelně. Ale proč to říkám, tak bavili jsme se s Vilkem o tom, že bychom chtěli udělat merch a udělali by se jenom zatím jeden druh triček, s tím, že by tam byly jako různé velikosti, prostě od S-ka až do XL-ka. A pravděpodobně bychom udělali jenom nějakou takovou tu první limitovanou edici, dejme tomu třeba 100 triček jenom. Jo, triple jako XL-ko pro Lukasa. Triple XL-ko pro Lukasa a pro mě. Tak. Na spaní. No...
A tak, takže jenom proč to říkám, tak jednak je to jenom taký info pro vás, protože já jsem to jako nikde moc neříkal. A druhý point, napište mi klidně do komentářů, jestli by vás něco takového zajímalo, jestli byste něco takového chtěli. A zároveň samozřejmě pro nás je to hlavně finanční podpora, co se týče nějakých dalších projektů. Takže jako by určitě dost důležitý faktor. Ale zajímá nás vaše reakce, co na to říkáte a jestli byste o něco podobného třeba měli zájem, i když je mi jasný, že zatím ty trička nevíte, takže dost těžko se to hodnotí a cenově by to mělo být dost přijatelný. Určitě to nebude jakoby nějak napálený, právě naopak, co jsem koukal na trička jakoby youtuberu a tak cenově by to mělo být levnější než většinou ty trička jakoby nějakým způsobem jsou. Takže nějak okolo, tuším, že okolo 400, nějak 390 nebo něco takového jsem říkal, že jo? 390 si povedal. Jo, takže takhle by to mělo být nějak finančně, jakože 390, aby to prostě nebylo nějak přestřelený za 5 kg 600 nebo tak. A no a uvidíme, jak vám se to bude líbit. Minimálně to můžeme mít pro sebe na nošení, no. A tak. Takže hoďte nám to video do komentářů, tam jsem na tohle jsem zvědavý, co nám tam povíte. Viď. Ale co už je potvrzený, tak to přečti ty, to s kámo nechci číst. Já to nemůžu přečítat. Gianpaolo zastal trenérem AC Milano. No. To jsi měl někdo přečítat? Ne. Jak Gianpaolo? No, třeba. Gianpaolo. Se stal, hej, jakoby, nevím, já toho trenéra skoro neznám, takže já není. Trénoval jakože Sampdoriu, ano. Která mala celkom dobré výsledky, keď si tak vezmeš. Jo. Jako, mám takovýhle to info, že vím, že jako, jde na něj pozitivní chvála. No ale jakože, pojďme si upřímně, Sampdoriu jsme asi nesledovali, víš, minulou sezónu. No jasně, ale přesně tak, já jsem nesledoval Sampdoriu, takže já o něm nevím jako nic, já o něm jsem si, víš, přečetl nějaký taky ty základní informace, abych jako trošku o něm něco věděl. Ale fanoušci, kteří sledují sérii A, tak by nám asi řekli víc, nebo sledují, dejme tomu, celou sérii A, co se týče i třeba menších klubů. Tak. Ale když se podíváte na Sampdoriu, tak nemali zlou sezónu, že by skončili nějaký kolky 7. nebo 8. Mhm. To možná. Čiže podpíšu Quagliarellu do AC-čka. Na hrud. Skončili 9. Tak Sampdoriu. Ale i tak je to super. Skončili jako 9, ale prostě 9 bodů náskok na 10, takže víš, i dost rozepstup. Mm. A oni myslím, že boli aj vyššie. Jo, je to možný, no. Boli aj vyššie určitě. Mm. Čiže uvidíme, no. Mňa ako, žiadne očakávania, neviem, čo mám očakávať v podstate ani, čiže mňa môže iba prekvapiť. Mhm, souhlas, mne taky. Ale pokiaľ sa mi zdá, teraz nechcem trepať, ale zdá sa mi, že v tej v Sampdorii hral 4-3-1-2. Aspoň tak sa mi vidí. Aha. To by nám tak mohlo niečo povedať, ale skúsim si to rýchlo vygoogliť. Len aby sme vedeli, čo hral v tej Sampdorii. Mhm. Sampdoria. Presne tak, 4-3-1-2 hral prakticky celú sezónu hral 4-3-1-2. Tak to dáva smysl, pretože AC-čko nemá krídla. AC-čko nemá krídla, čiže keď si to vezmeš z tej strany, tak to by mohlo byť. On tam hral v útoku s Defrelom, s Quagliarellom, Quagliarella starší hráč, statickejší. Čiže mm-hmm. Piatek, na ten podrod, kto vie, koho by tam dali. Suso, to je jasný. Susa asi. Do útoku Piatek s tým Kutrónem. Dalo by se. A s tím, že by určitě nějaký útočník musel přijít. Ale musel by někdo přijít asi jako cover. No, potřebovali by klidně dva další útočníky. A trojice záložníků odchádza Bakayoko. Mají tam Kessieho Paketu. Kessie Paketa a je tam Bilia, že jo, ještě. A podpísali teraz Empoliho, ale borca vůbec nepoznám. Volá se Krunič. Ale nevím, či je to ofenzívny záložník, alebo osmička alebo šeska, neviem, len som zaregistroval, že tam prišiel, čiže neviem, čo to je za hráča, ale akože ten 4-3-2 by dávalo zmysel, alebo ten 4-4-2 Diamant,
keď si vezmeš tú skladbu toho ACčka. No. Ako ja osobne taký ten štýl nemám rád, ja mám rád proste hru na krídla. Také no. Čiže ja by... Ale do Itálie to tak trošku sedí. To áno, ale ja som proste na krídla. 4-3-3. Ja také 100% a jednoznačne. A myslím si, že vie kúpiť ACčko aj šikovné krídla z nejakých tých slabších celkov, ktoré sú fakt, že šikovné. Keď si vezmeš, mali v ACčku Deulofea a ten tam bol totálny král, proste oni ho... Yes, a on yes, tam yes, proste yes, neprestúpil, yes. Lebo on tedy išiel do tej Barcelony naspäť, či ako to bolo. Yes, Barcelona im aktivovala výkupku. No, ale proste keď si vezmeš ten Deulofeu z Watfordu, prečo by nemohli ísť do ACčka, vieš? Pre mňa by bol ešte aj šťastný možno. Bojoval by o Ligu majstrov. Určite, s Watfordom Ligu majstrov nedajú. Teraz by hral Európsku, teraz by hral Európsku ligu. Aha. Ktorú hraje, myslím, aj tak teraz Watfordom. Neviem, je tam ten Watford, to je, alebo nie? To je možný, to nejsem si istý. A je to jedno v podstate, ale bol by v ACčku, proste ACčko bude vždycky viacej ako Watford. No jasne. Mal by reálnu šancu bojovať o Ligu majstrov, prečo nie? A už máš prvé jedno šikovné krídlo, vieš. Mm-hmm. A ďalej môžeš kúpiť kľudne z Ajaxu, Neresa, alebo koho. Jo, to už trochu, jo, dalo by sa trochu to, určite náročnejšie by sa to možno už na kúpu, ale dá sa, čiže... Jo. Myslím si, že troma hráčmi hneď prerobíš ten tým na úplne iný štýl. Úplne. A nepotrebujú tam úplne nejaké veľké nákupy. Ne. Takovýhle tí mladí, zajímaví hráči, proč ne? Tak. A idem na otázky? No, dneska budeme mať dlhé rozkecanie po dlhej dobe. Koukám, no. Hodina 24. A zrovna ty vole, ja som spal proste třeba 3 hodiny. No. Takže ja už tady teďka úplne usínam u toho. Hned tak dohrajem to, tak si jdu lehnout. Ja idem natáčať video. No, ja si jdu lehnout a pravdepodobne večer ešte budu dávať stream. Chci si dát ešte Lester dneska. Uvidíme, ale jak dlho si lehnu, pretože ja som skoro nespal, ty vole. A přes den jsem psal toho Neymara, přes den toho už mám hotového. Ale to budu nahrávat až zítra, dneska už vůbec, jako ty vole, však tady 2 hodiny už jsme, no hodinu a půl a počítám, že ještě půl hoďky budou ty otázky. No až toľko, ne, myslím, že to prdeme rýchlo. OK, tak jdem na to, co říkáš na neschopnost Woodwarda, něco, co už jsme asi řešili, že jo? No víš, máš prvou otázku. Asi hej, prostě, asi bychom tak zhrnuli, že chlap, který je výborný vo vyjednávaní nejakých sponzorských zmluv, marketingu a takýchto vecí. On bol myslím aj myslí nejaký riaditeľ v banke alebo niečo také proste. Uh-huh. Niečo také robil proste, ale jeho futbalové, ako jeho prepojenie na futbal je žiadne. Súhlas. Ako myslím jeho minulosť. Ak nie na tajme. No, súhlas. Čiže čo týka vyjednávania zmluv so Chevroletom a s hocikým vyjednal také zmluvy. V tom je mistr, no. V tom je majster, ale proste do toho futbalu asi by sa nemal drpkať. Souhlas. Kľudne nech si ostane v United, ja budem rád, ale iba v nejakom tom marketingovom alebo akom oddelení. Aha. Čiže tak. Yes. Kdybyste měli možnost hrát vrcholově fotbal a přišla by vám nabídka ze všech klubů z top 5 lig, tak po ligách vyjmenujte klub, který byste si vybrali. Na peníze neberte ohled. Jako by vám nabídli všude stejně. Například z mého pohledu... To tam pohledu, už nemá, já jsem to už nedával jeho pohledu. Aha. Já jsem to nestihol strihnout. No ale prostě víš, máš okay. Kluby v Anglicku, v Německu a z každého ligy máš podat jeden klub. No, tak OK, dobře. Ideme podle současné situace, alebo nějak tak všeobecně? Jdeme asi podle současné situace. Dobre. Nebo prostě, hele, takhle, dejme tomu, že teď, dneska by ti přišla nabídka, jak by ses rozhodnul, takhle asi. Dobre. Jo, tak začínáme, můžeme začít v Anglii klidně. Začínáš ty, či já? Počkej, bereš to typově jako pro sebe. Budem to brát typově tak, že jakým stylem jako hrajem fotbal, tak kam bychom se mohli hodit teoreticky. Berbatov prostě. Ty píčo. A jaký je tvůj fotbalový styl? No já jsem Berbatov bez prvního dotyku. Berbatov bez prvního dotyku, ty píčo. Kde se hodíš? Do Burnley. Ne asi, ty vole, vedle toho Chrise Wooda, ty vole. Ne, verme tebe tak, kde by sme chceli. Never to ohľad na nejaké tieto, lebo berba to bez prvého dotyku, to je v piči normálne. OK. Ja budu brát ohľad i na to, jak hrajú. Dobre, ber, kľudne.
Ja sa neuplatním. Tak poď, dávej. Ja, prak, jednoznačne Anglicko United. Yes. Hele, za mne United, co sa týče nejakých ako pocitu a co sa týče herního stylu, tak Manchester City. Anglický Iniesta, jednoznačne. Ja proste berbatu, ale... lebo ten už aj hral v United, vieš, tak... No, jasný, ale ne, kdybych si měl takhle, kdybych úplne vážne, kdybych si měl vybrat, tak jasne, vždycky půjdu do United, proste je to klub, ktorý mám rád, je to jakoby můj nejoblíbenější klub, prostě fandím jim vlastně od dětství, takže jasně, tam není moc o čem přemýšlet. Takže tak. Takže United. Další liga Španělsko. Ty vole. Hmm. To je asi, mně by to je asi úplně jedno, jestli Barca nebo Real. Mě by to asi viacej ťahalo do... Ale ne, za mě určitě Barca, protože bych si chtěl zahrát s Messim. Mě by to asi viacej ťahalo do Realu, ako po také možno stránke, keď som bol menší a tak, ale za na druhou stranu by som asi bral aj ohľad na to, ako v Reale sa možno tým hráčom správajú, alebo ako to nazvať, vieš, že jo. To by tak zavážilo možno, že ty vole, z toho druhého pohľadu možno tá Barca, že hej, za mňa práve kvôli tomu Messimu, proste hrozne bych si chtiel zahrať. Ako ja keď som bol malý, ja som stále mal radšej proste Real. Tak to bolo, proste Raúl González, najväčší král na svete. Ale, ako, nie, tu som na váškach. Lebo ten Real je taký pre mňa taký možno prestížnejší, možno aj na to detstvo a tak. Ale zas tí diváci a to, ak sa tým hráčom správajú. Mne tam to správanie k tým hráčom nepríde úplne s kostolným poriadkom. Súhlasím. Ani s normálnym pořádkem. Tak, čiže neviem. Ako... Ale poď, jeden klub, ako musíme dát, tak si vyber. Tak Real, kvôli tomu, že majú pekné biele dresy. Okay. A že by sme hrali proti sebe. Ok, United a ja Barca, ty Real. Poď vybírej další ligu. Nemecka, Bayern, jednoznačne. No. Jednoznačne Bayern, nie je o čom. A já o tom úplně tak přesvědčený jako nejsem. Protože jako já... Prostě já jsem si k tomu Dortmundu vytvořil jako dost pozitivní vztah, když je trénoval Klopp. Ok, tak jdeš do Dortmundu a za 2 roky tě koupíme. A nebo budu jako Rojsa zůstanu. No a nevyhráš ani raz ligu. A se mnou by vyhráli. chceš být jako Royce, víš, tak. A budeš zraněný. Ale ne, hele. Za mě to je jednoznačně. Je to Bayern prostě. Takhle, ono záleží, z jakýho to bereš pohledu. No ono, ambicie, zase na druhou stranu, všetko. Já třeba chápu, co říkal Buffon, že hledá emoce. A za mě trošku z tohle, asi bych, nevím, jak bych se zachoval v té situaci, ale teď bych si vybral spíš Dortmund. Mm. A to kvůli tomu, že právě jako ty emoce mám k tomu Dortmundu větší a zároveň v tom Bayernu za mě nemáš co dokázat. Jediné, co můžeš dokázat, je vyhrát ligu mistrů. Ale nemůžeš tam dokázat nic víc, prostě ligu každý čeká, že vyhraješ. Víš, tam nemáš no, jako nějakým způsobem. Ale jako ty jako hráč, to tam jde, víš, čiže pro tebe je to ambice vyhrát. OK. Teoreticky se to dá takhle vzít, no. Ale ne, já spíš Dortmund tady. Tady je radši Dortmund. Mm. Kvůli emocím. Ďalej máme francúzsku ligu. Paríž, to je jasné. No, do Paríže proste počilovaj pod Eiffelovku. Ale jo, tak Paríž tam je suverénny, tam podľa mňa není moc o čem. Nemáš tam taký ten druhý klub, víš co? Ešte máš, Monaco je fajn, do kasína. Neplatíš dane. A hraješ o sestup. No, ale žiješ v Monaku, vieš. Okay, ale mne sa im má hlavne ten futbal, víš co? No, to je celkom pozitívne pre mňa žiť v Monaku. Jo, jako umím si představit i horší místa než Monaco na žití. Tak. Další liga by mohla být teda Itálie. No, asi posledná. Jo. A tak tady je to zase jasný Juve. Chtěl bych se zahrát s Ronaldem. Mhm. Mě jako z takého historického, ale tak celkovo pohledu viacej láká jakože ACčko, ale samozřejmě, že teraz by som bral Juventus. Ale ja som mal stále ako pozitívnejší vzťah k AC-čku ako k Juventusu, určite. Proste, tí hráči ako Kakáš, Ševčenko a títo borci, to je neskutočné. Hele, inak neslyšíš tam ešte nejaký hlas? Protože mám otevřený dveře, víš teďka.
Dobrý. Kdyby to náhodou něco tam bylo slyšet, tak jo. Tak řekni. Čiže ako teraz jednoznačný Juventus, ambície, všetko, Ronaldo ako vravíš a tak, ale tak z dlhodobého celkového hľadiska mám pozitívnejší vzťah AC-čku a možno ich často kritizujeme tak, ale ja im hrozne prajem, aby sa dostali konečne už nejak na vrchol, lebo pre mňa je AC klub, ktorý proste musí byť v Lige majstrov, musí hrať o tú Ligu majstrov a proste utočiť na titul stále a tak. Čiže ja im hrozne fandím, mám ich rád, ale proste to, čo robia. Jo, proste radši, jo, jasný, fotbalový radši Juvenu. Hej, počkej, ja zavřu dveře, pretože mi to porušuje, keď slyším. Ale proste to, čo robia, ako to robia, je hrozné. Celková tá politika. Aj keď už sa trochu zlepšuje, ale no, môžeš ďalšiu otázku. Ale nie je fajn. Ešte som hovoril o tej politike ACčka, že nepáči sa mi, ako to ide. Trochu sa to zlepšuje, ale už trvá to strašne dlho tá kríza, ale brutálne dlho. A vyhliadky žiadne. Zatiaľ. Ale ne, teďka já si myslím, že teďka ty vyhlídky jsou celkem dobrý. Poskládali zajímavý mladý kádr, jdou teďka správnou cestou, na rozdíl třeba od Interu. A já si myslím, já to nevidím tak negativně v tom ACčku. Myslím si, že teďka jdou správnou cestou, jenom tak určitě, určitě lepší, jako šli v takom roku, jako v roku 2012-13, hej. Jo. No ale souhlas. Kdy tam mali prostě jediného hráča Menéza. A to bylo všechno. Bylo všechno, ty vole, to bylo hukot. Jo, no. A další otázka. Kdybyste byli trenérmi například, no, nechám to tak. Kdybyste byli trenérmi, jakých hráčů byste preferovali? Zaměrali byste se na prácu s odchovanci klubu, na nákup čo největších hvězd, alebo byste kupali méně známých hráčů z menších klubů a pracoval s nimi? Hele, je dost důležitý, jaký klub bys trénoval. To je, podle toho se to celý odvíjí. A dejme tomu, když bys trénoval top klub, který má ambici vyhrát jak ligu, tak ligu mistrů, tak za mě je ideální mix. Nechtěl bych určitě kupovat stylem Paříže, že nakoupíš největší hvězdy, ale určitě bych nechtěl jít ani stylem Tottenhamu. Takže pro mě osobně asi mix. Nakoupit velký hráče, ale zároveň tam zapracovat i odchovance a klidně i nějaký jakože mín známý hráče, ale pracovat s odchovancema a nakoupit velký hráče, ale hlavně primárně tak, ani nejít po velkých hráčích, ale tak, aby to hlavně typologicky do toho týmu sedělo a tak. Asi tak. A nebránil bych se tomu, že by to nesměli být velký, víš, velký jména, nemám problém s velkýma jménama, víš, že někdo se říká velké hvězdy a tak, já v tom nevidím problém. Jenom tak pro info. Sarri chce od vedení Juventusu, aby koupili Jorginha a Emersona. Názor? Jorginho je potrebný. Jo, ani oba dva jsou nepotřební. Takže asi tak. Ani jeden tam není potřeba. Je tam Alexandro a je tam Pjanic. Oba dva fantastický hráči. Pjanic je jediná, vůbec Jorginho jediná možnost, ak by Pjanic odišel. Raz sa spekulovalo, že by mohol ísť do PSG. Mm-hmm. Ale proste je jiný, ale na čo tam pôjde Jorginho? Dvaja vedľa seba budú hrať, nemôžu. Ne, to je blbosť. OK, kdyby Pjanic odešiel, akorát, že ja verím tomu, že keby Pjanic odišiel, že by chcel odísť a tým pádom by ho Sarri pustil, jasné, že berie Jorginha, ako není o čom. No jasne, a tak tam ani moc ako iných možností nemáš. No nemáš. Ešte máš v Taliansku toho mladého takého futbalistu, ale na ňom to nepostaví, lebo proste je mladý. A nebo ještě mě napadl pořád ten Kovačič, který ho on tam zkoušel. Ale já Kovačiče bych tlačil nejradši všude. Mm-hmm. Takže to je takový můj oblíbený player. Ale pojď dál. Tak asi no. Mourinho by se mohl stát novým trenérem Newcastlu. To se asi hovorí iba v tom případě asi, ak by to zobral ten Cheik. Protože jinak tomu neverím absolutně. Jsem o tom ani nečítal popravdě. Já jsem to tam hodil jako otázku. Ale tam sa to asi určite rieši len z toho poradu, že ak to vezme ten Cheik. Lebo keď to vezme ten Cheik, tak on tam bude proste 100% teď top manažera, všetkých top hráčov aj všetko, čiže. No jasný, no. Ale jo, to by teoreticky dávalo. Ale ako inak to nedáva zmysel. Aby to bolo zajímavá výzva. Keď tam ostane ten borec, čo tam je doteraz, tak asi ťažko. Ne, a hlavne Benítez dělá skvělou práci, že není vůbec žádný důvod, proč ho nahrazovat. Ale vravím, ako náhle by tam prišiel ten Cheik, verím tomu, že by chcel aj top trenera, že by tam Benítez neostal. Ne, to ne, tak Benítez hraje destruktivní fotbal. No. V momentě, kdyby mohl nakupovat hráče, tak Benítez už proto není ideální trenér. Asi tak.
To už je tak. Van der Sar kritizuje kvalifikační systém Ligy mistrů, nasazování třetích a čtvrtých klubů 105 lig na místo vítězů ze slabších lig je podle něho nespravedlivé, není. Nesouhlasím s ním. Když raz mají kluby větší ten koeficient a všechno, tak jsou tam. Přesně tak. Je to zasloužený, je to vybojovaný. Nevidím v tom vůbec žádný problém. Lebo a vlastně Ajax teraz, tak se to řeší, ne? Že Ajax hrali dobrý futbal, všechno byli v semifinále, jo, dobrý, ale Ajax a musí hrát prostě kvalifikaci. Ale keď si vezmeš, Ajax se dostal prvýkrát za 8 rokov, alebo za koľko zo skupiny? No jasný. A to seriózne myslím, čiže ako čo tam oni chcú, vieš? Za to, že hrali jeden rok dobrý futbal, dostali sa v podstate aj tak iba do semifinále, keď si vezme semifinále je nič. Ako pre Ajax je to no. Super, ale v celkovom hľadisku je to iba semifinále. Jo, že každý rok prostě vyletilo tam třeba Monaco, Schalke bylo tuším jednou v semifinále. AS Rím, no. Čiže takže... ako, a oni tam boli a ako teraz, čo on prostě? Lebo keď si vezmeš, pre Ajax je to super úspech v semifinále, ale keď si to vezmeš, tak z globálneho hľadiska je to stále iba semifinále. Nič si nevyhral. Nič. Jo, a už to finále jakoby je o dost větší. Tak určitě, ale semifinále jako může být aj slabý klub a dostane se tam nějako. Aha. Při dobrým losu je to teoreticky možné. Úplně s prehľadom. Nemusí to být vůbec komplikované se dostať. OK, může to být strasti plná cesta. Boli aj také typy kluby, že prostě strasti plná cesta do semifinále. Ale potom, keď si vezmeš, boli kluby, ktoré tam dostali a nevedeli ako. Souhlas. A dokáže Tottenham obhájit finále Ligy mistrů? Yeah. Za mě ne. Takže tak. Pojď. Má šanci sa presadiť Vinicius v Reále v nadchádzajúci sezóne? Ja mu celkom verím. Ja popravde neverím Asensiovi. Mhm. Za mě je dost důležitá otázka, co to znamená prosadit. Jo. Jestli se bavíme o tom, že má být hlavní tahoun. To ne. Nebo jestli se bavíme o tom, že má hrát základu. No, či bude hrát právě, nebo či bude hrát, no. No tak a to je právě o tom. Má hrát základu, že ty nejdůležitější zápasy bude hrát, anebo že tam bude nastupovat pravidelně z lavičky. Jo a hele, za mě bude hrát. Nevím, jestli v základu, nevím, jestli z lavičky. Pro taky ale pol myslím na pol si, že, bude. Že bude hrát. Ale ja skoro čakám v tejto sezóne, že sa odpíše úplne Asensio, ktorému neverím, ktorý ma nepresvedčil. To ja bych úplne nezatracoval zatím. No. Ako viem, že je to zatiaľ, že ešte sezóna nezačala, ale to je taký môj typ odhad, ktorý mám stále, že proste ten Asensio po tejto sezóne skončí. Alebo už tak úplne sa odpíše. Chápu. Čiže môj odhad, čiže ja dávam väčšie šance Viniciusovi. Yes. OK. A to asi já taky. Pokud jsme se měli bavit, komu věřím víc do budoucna, jestli Vinicius nebo Asensio, tak určitě Viniciusovi. Tak. Pro mě Asensio hráč, který se zrobil za jako v prestrelím, to je to v úvodzovkách na jednom zápase. OK, urobil se možno na 15, alebo tak, nevím, ale prostě dost se nahypoval. Jo. Souhlas. Myslíte, že Bayern koupí Rodriho? Ak ano, bude třeba koupit čtvrtého stopera, alebo tam bude moc hrát Xavi? Za mě, kdyby Bayern koupil Rodriho, úplně luxus. Rodri, Triago, Gorecka, tlak. Ale či budu potřebovat čtvrtého stopera, netreba zabudat na to, že oni toho čtvrtého stopera ještě stále mají. Je to Boateng. Zároveň může hrát stopera Alaba. Tak. Lebo ako, ja som popravde rátal, a ja som rátal, že vlastne bude prvý, druhý, tretí, štvrtý stoper, že bude proste Zule, Pauard, Hernández, Hamels. Nepovedal som poradie, ale že oni štyria budú hrať stoperov. Jo. To odchoduje Maca som veľmi neveril, ale tým pádom stále ten štvrtý stoper Boateng. Aha. Ktorého teoreticky možno ani nepustia preč, aj keď mal najhoršiu sezónu asi spomedzi všetkých stoperov. Ale teoreticky možno ho ani nepustia preč. Já si myslím, že by ho klidně mohli pustit a vytáhnout tam nějakého mladíka. Spíš. Alebo. Ale teoreticky toho čtvrtého stopera ještě jakože stále mají. Yes, je tam Boateng. Yes, yes. Který tam podle mě neostane, ale že stále ho mají. A či mají koupit Rodriho určitě, lebo prostě potřebují toho defenzivního záložníka. A keď ho můžu koupit, klidně. Souhlas ale nepůjde tam, půjde do City. Já si těž myslím, že půjde do City, ale píše se dozaj o tom Bayerně, no.
Jo, jo, ale já si myslím, že ne, že on půjde určitě za Pepkem. Je to Španěl. Tak, tak. Takže myslím, bude to dávat smysl, kdyby tam šel. Určitě. Neriskuje Felix s kariérou, když jde do takhle defenzivně laděného klubu, navíc každý víme, jak se daří Atletiku, jak se v Atletiku daří ofenzivním hráčům. Ještě to není ofiko, ale za chvíli by to malo být. Tak, ještě to není ofiko, první point, druhý point, nedává mi to smysl vůbec. Ani mě, vůbec prostě. Ale ani z jedné strany. Proto jsem chtěl povedat, lebo keď si vezmeš Atletico, vlastně jako kvázi mení hráča za hráča. Felix je taký istý v podstatě post jako Griezmann. Jo, hral tiež, a i finančně je to stejné, 120 a 120. Hral tiež v dvojčlenom útoku, on tam hral s tým Šeferovičom, to je taký vyšší útočník. Hral vedľa neho, ako v podstate to je úplne náhrada za Griezmana, úplne hráč za hráča, cena za cenu, ale za mňa... Jenom jdeš kvalitatívne hodne dolu. Kupovať, teraz neviem, 19 rokov má ten Felix, 18. No, myslím, že 19. Je to jedno. Za jednu sezónu, za 120 miliónov, ako ja keby som Benfica, ja neváham nič proste udržať si hráča, že pôjde za viac, alebo nič. Tam je výkupka, oni nemajú na čím váhať. Že? Predávam hneď proste. Nelebo si berá, aj tá Benfica môže kvázi preroziť, ten Felix nemusí mať akože dobrú sezónu ďalšiu, ide s cenou dole a oni keď za jednu sezónu za neho vytreskajú 120 miliónov, ty vole, jo. Proste hneď ani neváhaš si Benfica. No jasne, jasne, že ne. Tak, takhle, první dôležitý point je, že on má 120 výkupku, takže oni ani váhať nemôžou, ale i kdyby za 100 mega, tak bych vôbec neváhal. Vôbec nie, to je úplne luxus pre Benficu. Okaj keby dávali 60 alebo koľko, tak povieš, a tak možno to riskneme, počkáme jednu sezónu. Ešte ho vytrieskáme viacej, nahypujeme a pôjde za viacej. Ale oni keď ho za jeden rok také prachy môžu predať, není o čom. To je úlet, no. To je úlet. A v poradu Felixa totálne to nechápem. Borec mohol hrať v Benfike, mohol ísť možno do iného klubu, neviem do ktorého síce, kde by hral hneď, ale proste... Myslím si, že jak sme se bavili, zase Arsenal United. Ale aj keby ostal v Benfike, myslím, že by mu to absolútne neuškodilo. A on je asi do najhoršieho klubu, do akého môže. Přesne, no. Ako horší klub. To radšej mohli do toho ACčka, ty vole. Jasné, že by za neho nedali prachy, ale s nadsáckou. No. No jasne, no. A za mňa taky nemohol si vybrať nic horšího než Atletico. No, vážne nič. Totálne zabití tvýho ofenzívneho potenciálu, ale úplný. To je niečo, keby šel v Anglicku do Burnley, ty vole. No, přesne. Víš, akože... No. Takže... Ako ja verím, že to ešte nepotvrdí, ale všetko nasvedčuje tomu, že už je to real, hej, ako... Tam už asi není o čom. Jo, taky to tak vypadá. No, bude to zajímavý, já asi o tom i budem dělat video samostatný v momentě, kdy se tohle fakt uskuteční, protože to bude velký přestup. A když někdo jde za 100 mega, tak to úplně asi nebudem nechávat jenom v rozkecánu, ale o tom bych udělal samostatný video. Mě tyhle přestupy docela baví dělat, když už jsou pak ofiko, tak mě pak baví přemýšlet nad tím, jak by se ten hráč dal využít, proč ho koupili a tak. Ako v podstatě, keď si vezmeš, tam jako velmi něco na změnu, víš. Ak si berieme, tak Jorente nahradí Rodriho, zvyšok dostane pokope a vlastne Felix je úplne hráč za hráča, proste za Griezmana. Ale i tak sa to dá nejakým spôsobom poukázať na, víš, podívať sa na hráče, ktorí tam byli v minulosti ofenzívni a tak, dá sa to s tým pohrať, ale ako vravím, že neverím tomu, že Atletico bude niečo špekulovať, niečo iné, alebo tak, proste keď sa pozrieš na tie nákupy, všetko je hráč za hráča. Jo, čiže... to je pravda. Tak jo, máme ty vole skoro 2 hodiny, tak dneska jsme se dobře rozjeli. No, jsem povedal, že mám strašně veľa té, minule bylo málo, že také byla ta reprezentačná, ta pauza a tak, bylo toho málo, teraz je toho veľa, no prostě hukot tém. Je to hukot. A máš tam ještě na závěr, úplně jsem říkal, něco vtipné. Aha, to jsem si nevšiml. A přečetl jsem si tu otázku a absolutně to nejvtipný, ale jakože 0% jakýhokoliv humoru. Ale nevím, proč jsem jakože... Proč to tak napísal, vieš? Nevím, ale absolutně nechápu, co na tomhle je vtipný, ale přešti to. Jako, jestli tohle někomu přijde vtipné, tak OK, ale... No pojď. Ale on to možná myslel tak, jakože, že jako blbá otázka, vieš, že já dávám klasiku. OK, ale... No, mě tam prostě to slovo vtipný, tam úplně běru těch očí. Úplně, to prostě ti to úplně fackuje tam, ty vole. Ale poď, no. Myslíte, že by sa niekedy mohli spojiť dve ligy, napríklad Nemecka s Rakúskou?
Čo robíš? No, to je otázka pro tebe, já nevím, na co čekáš. Aha, jako. Já jsem myslel, že se v tom povede, alebo čo? Jak to mi říkat nechci, jako, co tu mám jako říkat. Ty vole, jaký ticho, že jsem se hrál s Míškou, víš. No, ne, já říkám, ty vole, na co čekáš, víš co? Ne. Jako jestli čekáš, jestli já něco řeknu. Někdy se spojí budu moct. Už se spojili, asi aj. No, nevím, čo mám k tomu povedat, jakože to by se prostě něco... Niečo politické by sa muselo stať, aby sa spojili. Nič iné proste. Ako inak vieš, proste nespojíš. Neviem, nikdy som nepřemýšľal nad tým, prečo by som nespojoval. Vieš, ani Slovensku s Českou nikdy nespojíš, nedáva to zmysel. Proste iba nejaká politická vec sa musí stať proste. Asi jo. Yes. Čo by sa mi ale páčilo, to sme už raz riešili, proste Celtic a Rangers v anglickej Premier League. Jo, to by bylo hodně fajn, to by se mi jaké líbilo. To by se nám páčilo, ale to je tak všetko. Jo, asi. To by bylo super, no. Ale jako spojit dvě ligy, to je prostě komplikovaná strašně věc prostě. To spojit a vravím, iba politická udalost to vie spojit, nic jiné. Fuhlas. Tak co? Finito? Jo. Tak jo, tak se mějte přesně tak, jak chcete. A zase příští neděli. Pa. Dovidenia.